Vážené a milé zastupitelky, vážení zastupitelé, vážený úřednický aparáte, vážení hosté a případně vážení diváci na dálkovém přenosu, zahajuji dnešní druhé zasedání zastupitelstva města Děčín. Zastupitelstvo bylo řádně svoláno v režimu nouzového stavu vyhlášeného vládou České republiky. Upozorňuji, že ze zasedání zastupitelstva je pořizován zvukový i obrazový záznam, který bude zveřejněn na internetových stránkách statutárního města Děčín. Konstatuji, že zasedání zastupitelstva města bylo řádně svoláno a vyhlášeno na úřední desce, na webových stránkách města i v tisku. Materiály byly doručeny všem členům zastupitelstva města. Konstatuji, že na zasedání zastupitelstva města je i v této chvíli přítomna nadpoloviční většina všech členů zastupitelstva města a že dnešní zasedání je tudíž usnášení schopné. Omluveni předem jsou zastupitel inženýr Jiří Chára, zastupitel Václav Němeček a zastupitel Jaroslav Hrouda. Pozdní příchod nahlásil zastupitel Petr Toncar a dřívější odchod případný avizoval pan zastupitel inženýr Jan Palička. Zápis z předcházejícího zasedání byl řádně ověřen, byl k nahlédnutí na oddělení organizačním odboru provozního a organizačního našeho magistrátu a mohu konstatovat, že proti zápisu nebyly vzneseny žádné námitky. Tím se zápis pokládá za schválený. Navrhuji, aby ověřovateli zápisu z dnešního zasedání byli určeni Radek Flachs a pan bakalář Petr Zdobinský. Má někdo z přítomných zastupitelů výhrady k tomuto návrhu? Pokud tomu tak není, tak určuji ověřovateli zápisu Radka Flachse a bakaláře Petra Zdobinského. Necháme tedy hlasovat o tomto návrhu jako o prvním z dnešního zasedání. Prosím, hlasujme. Děkuji. Pro 21, jeden se zdržel, jeden nehlasoval. Máme určené ověřovatele zápisu. Určuji zapisovatelkou z dnešního zasedání zastupitelstva města pracovnici magistrátu statutárního města Děčín paní Blanku Řešátkovou. Dámy a pánové, je před námi volba návrhové komise. Doporučuji, aby návrhová komise pracovala ve složení. Magistr Otto Chmelík, další členové inženýr Martin Weiss a docent doktor Václav Šenkýř, kandidát věd. Má někdo z přítomných zastupitelů výhrady k tomuto složení návrhové komise? Není-li tomu tak, tak pojďme prosím hlasovat o složení návrhové komise. Magistr Otto Chmelík, inženýr Martin Weiss a docent doktor Václav Šenkýř, kandidát věd. Hlasujme, prosím. Děkuji. Pro bylo 22 přítomných zastupitelů, jeden se zdržel. Komise byla zvolena a určí si ze svého středu předsedu návrhové komise. Já prosím o krátkou schůzku a zvedněte prosím potom ruku, nebo se přihlašte do diskuse. Určete si předsedu. Pánové, máte jasno v tomto? Tak pan magistr Chmelík. Všechny zdravím. Návrhová komise se usnesla, že předsedou je moje osoba Otto Chmelík. Děkuji. Děkuji. Tím,
tím máme tuto proceduru za sebou. Je před námi hlasování o programu. Dnešní program se bude řídit body jednání, které jste obdrželi v elektronické podobě, a dodatečně ve středu 24. února jste obdrželi elektronicky na portál zastupitele materiál ZM 21020410, což je zápis ze zasedání finančního výboru číslo 2/2021 ze dne 15.2. A navrhuji stažení materiálu ZM 21020510, což je prodej části pozemku 1521/1. Ano, docent Šenkýř, pardon. Děkuji. Pane primátore, jestli dovolíte, zaznamenáváme ve veřejnosti kritické připomínky, že nám není dostatečně rozumět. Řešení se vidí v tom, že diskutující na moment, kdy bude hovořit, si sundal respirátor, šel co nejblíže k mikrofonu a potom si ho znova nasadil. Máme mezi sebou dostatečné rozestupy, takže není nějaké nebezpečí roznesu nákazy. Jenom tlumočím poznámky, které jsem zaznamenal ve veřejnosti. Děkuji. Pokusím se buď mluvit zřetelněji, anebo teda, když dovolíte, tak ulevit jak vašim uším, tak i svým hlasivkám, protože já si mám rovněž problém rozumět do mikrofonu. Takže pokusím, jestli to bude lepší takto. Děkuju. Takže prosím pěkně, budeme stahovat materiál ZM 21020510, prodej části pozemku 1521/1 v katastrálním území Krásný Studenec, kde, což je revokace usnesení, a dalším materiálem, který je doporučen ke stažení, je materiál číslo, a hned vám řeknu, 21020512, což je návrh na prodej části pozemku v katastrálním území Podmokly, kde jsme chtěli zveřejnit záměr města prodat, a toto navrhuji rovněž stáhnout už při schvalování programu na základě nových skutečností. Takže tyhle ty dva materiály navrhuji ke stažení. Dále bych chtěl upozornit, že diskuse občanů začne v 16:30, tak jak bylo avizováno na minulém zastupitelstvu. A i v případě, že bychom případně vyčerpali program dříve, tak prosím pěkně, komu to nedělá velké potíže, zůstaňme na místě, abychom si připomínky občanů vyslechli v té avizované době. Takže nejprve budeme hlasovat o zařazení o navrženém programu radou města s tím, že bylo navrženo stažení těch dvou bodů programu. Prosím, hlasujme. Děkuji. Petr Tonsar není ještě přihlášen v prezentaci, ale viděl jsem, že hlasuje také, takže program byl jednomyslně přijat a můžeme tedy se podle tohoto schváleného programu řídit. Jako první je na programu tedy materiál 21020202, což je návrh na vydání nového jednacího řádu zastupitelstva města Děčín. Předpokládám, že jste tento materiál pečlivě prostudovali, protože mění některé podstatné skutečnosti v našem jednání. O slovo se přihlásil zastupitel pan doktor Šenkýř. Máte slovo, pane doktore. Děkuji.
Mně v tom návrhu vadí bodu číslo 15, že se vypouští omezená délka diskuze. Původně v jednacím řádu byla 5 minut, pro prodloužení 3 minuty. Já mám názor, že jde-li mi o věcné řešení, mám tomu promyšlené a 5minutová doba je dostatečně dlouhá na to, abych nechci-li hrát divadlo a protahovat, abych myšlenku dokázal vysvětlit. Je možné ještě dostat 3 minuty. Omezení diskuze v demokratické instituci není nic nového. Už v kolébce demokracie ve starém Řecku senátor mohl hovořit tak dlouho, zní to skoro vtipně, pokud vydržel stát na jedné noze. Já si myslím, že to vypuštění toho časového limitu bude ke škodě věci a budeme se vracet do situace, která už tu byla, kdy jsme pak jednali dlouho do noci, jenom proto, že se někteří předváděli víc, než bylo potřeba. Děkuji. Děkuji. O slovo je přihlášena paní magistra Pošová. Máte slovo, paní zastupitelko. Dobrý den. Já bych ráda jenom předložila pozměňovací návrh, který máte na stolu. Jedná se vlastně o článek číslo 5 veřejného hlasování a doplnění odstavce číslo 3, 4 a 5. Děkuju. Děkuji. Pan zastupitel Brčák. Dobrý den, děkuji za slovo. Připadne mi úsměvné, když o demokracii hovoří zástupce komunistické strany, ale já se domnívám, že naopak tady jsme viděli, že to omezení nebylo vůbec účelné, protože přihlášený člověk mohl debatovat na více témat a myslím si, že naopak záleží na vedoucím schůze, aby v případě, že by tento člověk se odkláněl od tématu, tak tuto schůzi nějakým způsobem upravil. Ale jsem určitě proti tomu omezovat, protože já sám, když jsem byl ještě v pozici, já sám, když jsem byl v pozici řadového občana a chtěl jsem zde vyjádřit nějakou problematiku, která si žádala odborné vysvětlení, tak mě prostě 5 minut, ani 5 plus 3 minuty nestačily. Děkuji. Děkuji. Já k tomu řeknu také svůj názor. Já jsem byl samozřejmě příznivcem toho, abychom ta omezení, která jsme přijali na některém z těch minulých zastupitelstev, ponechali v platnosti. A to z dobrého důvodu, že vlastně jsem si myslel, že je to opatření, které nikoho obzvlášť neomezí a dostane jednání do nějakého věcnějšího rámce. Postupem doby ale bylo rezignováno na to, že toto opatření platí bez výjimky pro zastupitele tak, jako pro veřejnost. Nechávali se zastupitelé mluvit vícekrát než veřejnost, nikdo je neomezoval a tak dále, veřejnost na to začala poukazovat. Další anomálí potom bylo to, že veřejnost nebo zastupitelka veřejnosti, která tady diskutuje pravidelně, tak stejně zpravidla sukla několik bodů do jednoho svého diskusního vystoupení, pak se několikrát vracela v reakcích na ta svá vystoupení a rozhodně se nedá říci, že by to nějakým způsobem zrychlovalo nebo zvěcňovalo naše jednání. Proto do tohoto nového jednacího řádu jsme se rozhodli od tohoto omezení upustit a zkusíme, jak to bude vypadat. Je tam těch změn řada, já bych nerad, abychom se omezili výhradně na tuhletu v podstatě kosmetiku, protože skutečně jsem přesvědčen, že posledních řadu měsíců se ani ty limity nedodržovaly. O slovo se přihlásil paní inženýr Raška. Máte slovo, pane zastupiteli.
Tak za mě také přeju všem krásné pořád ještě poledne. Ono těch změn tam zase tolik není, Jiří, ale je přeci jenom krátký komentář. Já rozumím tomu, že někomu je vhodnější omezení diskuze na 5+3 minuty, rozumím také tomu, že diskuze by neměla být omezená vůbec. Já jsem se vždycky přikláněl k tomu, aby nebyla omezována diskuze, takže pro mě to není překvapením. A jenom bych nerad opakoval tu diskuzi, kterou jsme vedli na stejné téma při zavedení těch limitů 5+3. Tady ať každý samozřejmě hlasuje tak, jak tu situaci vyhodnocuje na základě třeba i té praxe bezmála rok a půl leté. Mně tam vadí úplně jiné věci. Když jsme si přečetli důvodovou zprávu, tak ta důvodová zpráva k jednacímu řádu jednoznačně říká, a to je ten navrhovaná, to je ta navrhovaná úprava článku arabská 7, bod arabská, pardon, článek 6, bod 7. A to je, že by součástí jednacího řádu měl by být bod diskuze s občany. Myslím si, že ta důvodová zpráva je jasná, jasně z toho vyplývá, že občan, pokud splňuje parametry zákona o obcích, může na veřejném zasedání vystupovat ke každému bodu. A já považuji tento bod za naprosto nadbytečný, aby se nám objevoval v jednacím řádu, než kvůli, že jsme si vyzkoušeli přece v praxi v prosinci, v lednu, že s tím nemáme jako zastupitelé žádný problém, že pokud je avizován čas a prostor pro občany, aby mohli vystoupit a diskutovat, tak to tady proběhlo a v praxi jsme předvedli, že není potřeba, aby to bylo v jednacím řádu. Další námět, který vyvolává jednací řád pro mě k diskuzi, je článek 9, bod 4. Rozumím tomu, že se chce, aby se hlasovalo o návrhu usnesení, o návrhu, který zazní jako poslední. Tomu rozumím. Čemu nerozumím a co je pro mě nadbytečné v tom jednacím řádu, je věta. Úplně poslední, kterou si každý z nás může vykládat jakkoliv. Tedy i jak se mu v dané chvíli bude hodit. Já vám ji přečtu. Nevylučuje-li přijatý návrh další návrhy, o těchto návrzích se již nehlasuje. Nemyslím si, že ta věta tam má co, jakoukoliv působnost, a kdyby tam nebyla, tak mě ten odstavec vůbec neirituje a je celá řada zastupitelstv, kde se otevře diskuze, je návrh usnesení předkladatelů, zazní x usnesení poté a hlasuje se obráceným způsobem, nikoliv o předkladatelově návrhu jako prvním. Ale co mě irituje, tady ta, když to řeknu, poslední věta. A v neposlední řadě na stůl nám byl dán návrh, abychom teď na místě ještě upravovali článek arabská 5, týkající se hlasování aklamací, bod 3 a 4. Ale paní kolegyně Pošová tady vystoupila, že hovoří o bodu 3, 4 a 5. Ten tady nejenom, že nemám červeně, ale nerozumím tomu, proč zmiňuje bod 5. Protože já se v tomto materiálu, jak jsem ho dostal, jsem připraven bavit se o bodech 3 a 4. A moje připomínka na první dobrou, když jsem si ji přečetl, nevím, proč to tady je, protože z logiky věci jsme nikdy při aplikaci, ať už jakýhokoliv jednacího řádu, s postupem při volbě aklamací problém neměli. A mě takto polopaticky, když to řeknu, předložený návrh nedává vůbec žádnou logiku, poněvadž některé věci vyplývají, a když to řeknu, z jednacího řádu jako celek, tak jak na sebe jednotlivé články navazují. Jinými slovy, pokud tento návrh tady je předložen, tak já ho rozhodně nepodpořím. Děkuji za slovo, pane primátor. Děkuji. Já bych dal slovo teď asi paní magistře Raškové, nebo případně panu tajemníkovi, protože samozřejmě tahle ten jednací řád není jenom tvorbou... Technická. Jo, pan Chmelík. Já bych chtěl jenom upřesnit, já jsem pochopil, že se jedná o to, co jsme dostali na stůl, se jedná o volební řád, jo, takže je to ještě možná trošku je potřeba zalistovat v tom materiálu. Tady to, je to volební řád, je to ve straně, je to akorát trošku, je to trošku níže, to je. Jo, je to v tom materiálu, ale je to níže, jo, je to volební řád.
To na věci nic nemění. Já si myslím, že můžeme dát slovo magistrátu, protože ten se podílel na tom návrhu a některé ty formulace zřejmě nějaký důvod mají a my jsme se nad nimi jako rada blíže nepozastavovali. Jestli tomu dobře rozumím, když tak mě opravte, tak magistra Pošová i pan zastupitel Raška vlastně pochybňují účelnost těch bodů 3, 4 a 5 plus nějaká ta ustanovení další, o kterých Vladislav mluvil, to je například u toho polopatického návodu, jak hlasovat o předložených pozměňujících návrzích. Děkuju. Tak paní magistra Rašková, jestli může, je připravena reagovat na tento dotaz nebo na tuto připomínku. Prosím, máte slovo. Jestli jsem dobře slyšet, slyším se, takže výborně. Ten článek 9, odstavec 4, poslední věta. V podstatě tato věta nahrazuje konec věty a o ostatních návrzích se již nehlasuje. Ono to je trošku v tom, že vylučuje přijatý návrh další návrhy, o těchto návrzích se nevyhlasuje. Je to spíš myšleno tak, že pokud je usnesení, který by vylučovalo další alternativy, to znamená nepřipouští další řešení, tak jasně, tam už se o dalším návrhu nerozhoduje, ale mohlo by být usnesení kombinované, které je půl na půl nebo částečné a tam bychom si potom jakoby nevyřešili tu další část, jo, takže asi takhle, proto je to tam, ale jako v podstatě tam může zůstat a ostatních návrzích se nehlasuje a tuhle poslední větu můžete vyloučit, pokud by byla někomu nejasná a my na ní nelpíme, jo, to je jenom tohle to, že v podstatě, pokud už je rozhodnuto, tak už se o dalších návrzích nejedná. Jestli jsem to dobře vysvětlila. Děkuji, je to jasnější, já se nejdřív zeptám Vladislava Rašky, jestli pominula jeho pochybnost o nadbytečnosti tohoto bodu, nebo o tohoto ustanovení, tak? Znova opakuji, ten odstavec je jasný a pro mě je akorát nejasná pouze a jen ta poslední věta, pokud se vypustí, tak je naplněna ta moje připomínka k tomuto článku jednacího řádu. A k těm bodům 3, 4 a 5, k tomu návrhu paní magistry Pošové? Já teda budu reagovat rovnou. Skutečně, když se na to podíváte, já samozřejmě chápu připomínku kolegy Chmelíka, ale volební řád je nedílnou součástí jednacího řádu, proto to tady bylo otevřeno. Tak to se domnívám, proto diskutuju k bodu jednací řád. Pro mě to doplnění nemá skutečně žádnou logiku a ani v praxi jsem se nesetkal, že by při hlasování aklabací, tak jak bylo doposud postupováno, byla vyvolaná nutnost úpravy článku 5 týkající se veřejného hlasování. Přesto si myslím, že tento návrh přece nemůže, tato ustanovení nemohou zpochybnit smysl celého toho. Máme tam dobře nějaké věci, které nám připadají všem samozřejmé, ovšem nevidím v tom takovou překážku, abychom o tomto jednacím řádu museli hlasovat. To nemění nic na tom, jak hlasujeme doteď a dáli pánbu a všichni svatý, tak to nezmění nic ani na tom, jak budeme hlasovat v budoucnu. Tak to se obvykle postupuje a pokud to tam máme napsáno, tak si myslím, že to není nic, co by nás mělo nějakým způsobem tady vzrušovat. O slovo se hlásí pan zastupitel Zdobinský. Zdravím vás všechny a děkuji za slovo. Já bych si dovolil reagovat na slova pana doktora Šenkýře s tím, že by jsem chtěl apelovat na to, že každý občan má jiné vlastnosti, jiné možnosti, nemáme všichni stejné předpoklady a ne každý člověk se dokáže racionálně, stručně vyjádřit. A přesto bych chtěl něco sdělit. A já si myslím, že ten, kdo má potřebu mluvit déle než 5 minut, nutně nevytváří žádné divadlo.
To si myslím, že je špatná interpretace a myslím si, že je velká chyba hodnotit za dokonalého toho, kdo nemluví vůbec. Takže já jsem rád, že se ten limit ruší. Děkuju. Děkuji za vyjádření. Pan docent Šenkýř chce zareagovat. Máte slovo, pane zastupiteli. Ano, chci zareagovat. Rád bych věřil, že je tady jde pouze o vzájemné nepochopení. Taky jsem se zabýval myšlenkou, která byla v předchozích jednacích řádech, a aj to nezní neskromně, já jsem třetí volební období členem zastupitelstva a mám určitou možnost porovnávat, kdy se jednalo víc věcně a kdy se hralo divadlo. Já vám dám příklad konkrétní. Předloni v prosinci jsem byl pověřen zastupitelstvem, abych ověřil zápis z jednání zastupitelstva. To jsem učinil. A v protokolu, pane Zdobinský, vy jste v diskuzi vystoupil 48krát. Je to normální? Potom ta jednání se táhnou do noci. Pokud se mi nevěří, můžete si to v protokolu ověřit. Čili já bych věřil, že tady jde o nějaké vzájemné nepochopení. Já vám dám jenom příklad konkrétní, který lze si ověřit. Jde mi o věcnost jednání, nikoli aby se tu předváděly divadla. Všechno. Děkuji. Zareagovat chce pan náměstek Brčák. Děkuji za slovo. Určitě jsem překvapený, že jste ještě nejmenoval mě. Asi jsem byl v těsném závěsu za Petrem, nicméně já jsem přesvědčený, že jeho připomínky byly vždycky věcný. A nejhorší za mě je tady spící zastupitel. Děkuji. Pan zastupitel Zdobinský. Děkuji za slovo. Já bych si dovolil panu docentu Šenkýřovi položit otázku. Prosím vás, o čem svědčí 48 vystoupení? Děkuji. Děkuji. Chcete zareagovat hned, pane docente, nebo nepovažujete za potřebné? Necítím potřebu. Děkuji. Nevidím nikoho dalšího přihlášeného do diskuse. Proto ji končím. Pardon, pan magistr Chmelík. Já už se nehlásím do diskuze, ale chtěl bych říct něco jako člena předseda návrhové komise, tak jestli mohu, jestli teď mám prostor. Chtěl bych připomenout, že jsme dostali na stůl pozměňovací návrh od paní kolegyně Pošové, tudíž musíme mít jasno, o čem budeme hlasovat. Podle mého soudu budeme hlasovat o tom návrhu podle stávajícího jednacího řádu, tak jak je navržen v materiálu. V případě, že ten materiál nebude schválen, budeme hlasovat o materiálu ve znění, tak jak jej navrhla paní kolegyně Pošová. Jo, takhle to je myšleno. Pan kolega z návrhové komise Šenkýř mi před chvilkou navrhoval, aby jsme jako návrhová komise doporučili materiál stáhnout a dopracovat ho podle připomínek. Já se ovšem domnívám, že takový nátrh nesouvisí, jak se není v kompetenci návrhové komise, ale pokud tak někdo z nás chce učinit takovýto, tak by to měl učinit jako zastupitel, nikoliv jako člen návrhové komise. Děkuji za upřesnění, protože skutečně teď stále ještě jednáme podle stávajícího platného jednacího řádu a v něm je napsáno, že jako první je hlasován návrh Rady města. To znamená ten, který máte před sebou a bez pozměňovacích návrhů. Takže já prosím o hlasování o tomto návrhu tak, jak byl předložen, to znamená, hlasujeme o usnesení na návrh nového jednacího řádu, rušíme starý a vydáváme nový. Hlasujeme, prosím. Děkuji. Pro bylo 15,
přítomných zastupitelů, proti 5, 4 se zdrželi. Tento návrh byl přijat. Děkuji za hlasování. Pojďme na další bod. 21.02.03.01. Zastupitelstvo města projednalo návrh akcí statutárního města Děčín k financování z úvěru roku 2021 a schvaluje za prvé k financování v roce 2021 z úvěru přijatého od UniCredit Bank Czech Republic and Slovakia Praha ve výši 150 milionů tyto akce. Jsou tam, pardon, pan magistr Chmelík, technická. Pardon, ta technická se jenom týká, jestli by jsme si mohli upřesnit, aby bylo jasné, podle kterého jednacího řádu v tuto chvíli budeme jednat, protože ta úprava, která se týká pozměňovacích návrhů, je poměrně zásadní a bude znamenat trošku jinou proceduru, než jsme zvyklí, tak jenom aby, já nevím, podle kterého jednacího řádu nyní jednáme, jo? Tak jenom jestli nám to někdo může zodpovědět. Byl dotaz srozumitelný, já se ptám zase právní služby města, paní magistra Rašková, případně pan tajemník. Protože jste tento bod projednali na začátku jednání, už se budete řídit novým jednacím řádem ve zbytku jednání. Takže pro forma zopakuji, jednáme podle nového jednacího řádu, který jsme schválili před malou chvilkou. Děkuji za technickou poznámku a pojďme tedy k tomu seznamu akcí. Ten bod jste viděli, měli jste ho možnost projít. Jedná se tam o několik částí od kanalizování města, části Dolní Horní Oldřichov, dále o opravu mostního svršku na výšinách, na revitalizaci veřejného prostranství Březiny, dvě etapy nebo dvě části, obnova historické části Podmokel, dále přírodovědné vzdělání na základní a mateřské škole Březová, základní škola na Stráni, domov se zvláštním režimem Křešice a na další jsou rekonstrukce interiéru a zdravotní techniky mateřské školy Rudolfova, dále zahájení zateplení objektů základní školy Míru v Poleticích a akce, které se týkají společenského domu Střelnice a rekonstrukce zasedací místnosti A6 magistrátu. Otevírám diskusi k tomuto bodu. Nevidím. A pan docent Šenkýř. Nemám nic proti tomuto návrhu, připíš vám dotaz. V minulém období jsme schválili, že v tomto roce bude provedena revitalizace sídliště Bínov. Ptám se, čili bude to financováno zřejmě z jiných zdrojů, než jakou zde uvedeny ty finance z úvěru. Je to tak. A druhá, to je spíš připomínka, po této zimě už se ukazuje, že bude potřeba vložit nemálo prostředků do opravy silnic a chodníků. Otázka, bude na to město mít z jiných zdrojů, anebo bude potřeba doplnit tento seznam. Po této zimě ty náklady na opravu budou zřejmě vyšší než po zimách předchozích. Děkuji. Děkuji, já asi dám rovnou slovo panu náměstku Brčákovi, aby odpověděl na tyto dotazy. Ano, odpovím, ten Bínov tam se počítá teprve se začátkem té revitalizace, protože se to nedá ani stihnout procedurálně vysoutěžit. A co se týče opravy komunikací, tak příslušný odbor OKD, tak má prostě v rozpočtu položku na opravy těch komunikací, která je zatím dostatečná a v případě, že by se ukázalo, že by ty prostředky byly nedostatečné, tak potom by se tím zabývala rada města. Ale můžu vás uklidnit, prostředků je sice málo, ale měli by na ty opravy stačit. Děkuju.
Já pana náměstka doplním z hlediska toho financování dalších akcí. V prosinci jsme schválili rozpočet města, ve kterém je celá řada akcí pokrytých a jsou to vesměs akce, které byly zahájeny v roce 2020 a pokračují v roce 2021. A na dalším zastupitelstvu města v březnu budeme rozhodovat o zapojení hospodářského výsledku z minulých let, kterým pokryjeme další část prioritních akcí města. Dnes budeme hlasovat pouze o seznamu akcí, tak jak požadoval jak finanční výbor, tak v neposlední řadě zastupitelstvo města a podmínil tím čerpání úvěrových prostředků. Já dávám slovo teď zastupiteli panu inženýru Raškovi. Děkuji za slovo. Když se jedná o peníze, tak jich nikdy není dost a samozřejmě těch nápadů nebo těch možností, kam směřovat finanční prostředky, je vždycky násobek převyšující možnosti té ekonomiky v dané chvíli, kdy se rozhoduje. Já nemám problém... Cel nahlas trošku, jo? Je tady strašně špatně rozumět. Já nemám problém konstatovat, že čtení tohoto materiálu bylo pro mě velice milé. A tak, jak doporučuje rada realizovat investice v rámci možností pokrýt je z úvěru až do částky 150 milionů korun, tak musím říct, že tento materiál podpořím a podpořím ho rád. Děkuji. Nevidím nikoho dalšího přihlášeného do diskuse. Pojďme prosím hlasovat o tomto materiálu. Zároveň tím schvalujeme rozpočtové opatření. Děkuji. Konstatuji, že toto usnesení bylo přijato všemi přítomnými zastupiteli. Děkuji. Jsme u dalšího bodu, kterým je vydání obecně závazné vyhlášky statutárního města Děčín číslo 1/2021. Jedná se o bod 21.02.04.01. Je to vyhláška o místním poplatku za užívání veřejného prostranství. A pokud se tak stane, vydáme obecně závaznou vyhlášku statutárního města Děčín o místním poplatku. Otevírám diskusi. Kdo se chcete vyjádřit nebo zeptat, ujasnit si některé věci k tomuto materiálu? Pan inženýr Weiss. Dobrý den, dámy a pánové. Já bych chtěl vyjádřit zásadní nesouhlas s tímto materiálem a chtěl bych požádat ostatní kolegy zastupitelé, aby je nepodpořili. Mimo jiné, to vyplývá i z důvodové zprávy, kde i ministerstvo vnitra poukazuje na potenciální nebezpečí plynoucí z narušování hospodářské soutěže. Za sebe si skutečně myslím, že osvobodit takzvaná reklamní áčka od poplatku je čistý populismus. Povede pouze k tomu, že se zaplevelí chodníky a veřejná prostranství reklamou, která bude jen velmi těžko regulovat a korigovat tak, aby to nějakým způsobem vypadalo, aby to nehyzdilo. To samé bude velmi, domnívám se, že bude velmi sporné ono osvobození ploch, nebo respektive zařízení sloužících pro poskytování prodeje před prodejnou, takzvané předsunuté prodejní místo do 5 metrů. To znamená, že potom bude městská policie přeměřovat a 5 metrů a 10 centimetrů už bude za peníze. Myslím si, že to je jenom pokřivení hospodářské soutěže. Tolik jsem k tomu chtěl říct. Děkuji. Jsou přihlášení do diskuse členové rady města, kteří se podíleli nebo spolupodíleli na tvorbě této vyhlášky. Já dám slovo nejdříve panu radnímu Zdobinskému. Děkuji za slovo. Já jsem moc rád, že tato vyhláška byla zpracovaná a že prošla radou. Reagoval bych na jednu mystifikaci, která bohužel je součástí toho projednávaného materiálu, v kterém je zásadní rozpor mezi vyjádřením
odboru a právním posouzením návrhu obecně závazné vyhlášky. Ministerstvo vnitra ve svém dokumentu ze dne 25.2.2021 vysloveně uvádí: Ministerstvo vnitra se nezabývalo otázkou možného narušení hospodářské soutěže. Stačí to, pane Vajzi? Nikde není napsáno, že by ministerstvo vnitra upozorňovalo na takovou hrozbu. No a jinak já jsem opravdu rád, že pomůžeme podnikatelům. Vy jste, pokud vím, i součástí představenstva hospodářské komory. Hospodářská komora k této vyhlášce dala kladné stanovisko. Kdysi dávno už jsme se snažili o to, aby něco takového vzniklo, a hospodářská komora se pokoušela se usilovat o takové změny, bohužel nenašlo pochopení. Já si myslím, že děčínští podnikatelé, kteří se snaží podnikat v centru města, takovou podporu ke svému životu potřebují. A potřebují proto, že mají vysoké náklady a jejich zákazníci mají velké obtíže se k ním dostat. Tady se daří ty náklady eliminovat. A pokud byste viděl nějaké riziko opět v tom zákoně o hospodářskou soutěž, tu ceduli si může v této velikosti postavit na chodník každý podnikatel. Čili tam není žádná diskriminace v tom. Aspoň já ji nevidím teda. Děkuju. Děkuji. Pan inženýr Brčák. Pan Zdobinský částečně řekl za mě, tam primárně jde o to, že samozřejmě nezaplevelíme celé město, protože je to omezeno na jednu Ačkovou ceduli pro jednu provozovnu, za jakoukoliv další by se platilo, takže to není pravda. Zároveň prostě samozřejmě, že ten nějaký povolovací proces, tak ten to, aby se někde prošlo s kočárkem, tak to prostě se samozřejmě musí řešit dál, ale stejně tak ten předsunutý prodej, prostě tam se navíc vybralo velice málo, to mělo marginální přínos do rozpočtu města a je to prostě, je to podpora podnikání. A od žádné diskriminace nemůže být řeč, protože prostě to můžou mít všichni. Děkuju. Děkuji. Důležité z tohohle sdělení je opravdu to, že město rezignovalo pouze na výběr toho symbolického poplatku, jinak nerezignovalo na žádné další schvalovací procesy, umisťovací procesy, a v tomto návrhu vyhlášky je zároveň snaha zamezit takovému tomu vizuálnímu smogu, znamená snaha o nějaký jednotný nebo aspoň do určité míry jednotný výraz těchto věcí. O slovo se hlásí znovu pan Weiss. Možná jsem se nevyjádřil dostatečně jasně, ale v důvodové zprávě je napsáno to, co jsem řekl. V tom případě si udělejte pořádek v tom, jak píšete důvodové zprávy. Co se týká narušování hospodářské soutěže, já se domnívám, že tomu taky je právě u těch předsunutých provozoven. Netýká se to samozřejmě Aček, protože to podle tohoto návrhu by mohl dát každý. To, že jich nebude moc, s tím bych si dovolil velmi důrazně nesouhlasit. Pokud je to na jednu provozovnu, tak těch provozoven je v rámci jedné ulice v centru poměrně hodně a představa, že každá si tam vystrčí Ačko, pro mě je to opravdu špatně představitelné a myslím si, že to nebude dělat hezký dojem, a naopak si myslím, že ty Ačka jsou dost často kontraproduktivní, ale je to můj názor. Děkuji. Pan magistr Chmelík.
Děkuji za slovo. Dovolím se reagovat na pana Weise. Já si myslím, že, nebo z mé zkušenosti a podle mých znalostí, určité vstřícný přístup města vůči obchodníkům a poskytnutí vlastně nějakého prostoru na chodnících před obchody je používáno docela často jako nástroj oživení veřejného prostoru, jakási vstřícnost vůči těm obchodům. A myslím, že se to osvědčuje. Co je tam, s čím bych souhlasil, je potřeba skutečně hlídat, aby v těch komunikacích, na těch komunikacích nevznikaly nějaké nebezpečné bariéry. To znamená, je chodník a chodník, některý je úzký, případně, že se tam dá áčko, může to třeba být nebezpečné. Na nových širokých chodnících na Prokopce to třeba asi problém nebude, jo? Takže prostě to je potřeba jako hlídat a žijte se do role prostě třeba člověka, který špatně vidí, tohle je otázka, jakým způsobem tohle to budeme hlídat, ale obecně ten nástroj vnímám jako pozitivní věc. Já v tom materiálu nacházím některé jiné, řekněme, rozporné body. Mluvil jsem o tom s některými členy rady, s kolegy zastupitelstva, týká se to zejména režimu parkování. Já pro ten materiál budu hlasovat, nicméně věřím v příslib, který mi zaručuje, nebo by měl zaručit, že se k tomu materiálu v nějaké dohledné době, řekněme řádu měsíců, tak aby jsme třeba od ledna příštího roku tuto věc pracovali ještě trošku důkladněji. Tak v tento příslib věřím a proto budu hlasovat pro. A možná, že je to třeba určitý prostor, aby jsme vyzkoušeli během letošního roku vlastně tohleto ustanovení o poskytnutí zdarma těch prostorů před obchody, co to vlastně udělá v případě, že se ukáže, že to bude způsobovat nějaké problémy, tak to můžeme zase dále upravit. Děkuji. Děkuji. O slovo se hlásí pan zastupitel Raška. Děkuji za slovo. Petr Zdobinský tady přečetl správně reakci odboru veřejné správy, dozoru a kontroly, ale přečetl reakci článku 7, který se týkal inkriminovaného osvobození pouze v prvním odstavci. Ono to stanovisko ministerstva nebo tohoto odboru má celkem k tomuto článku odstavců 3. Takže Petře Zdobinský, já přečtu ten odstavec číslo 2. Z návrhu obecně závazné vyhlášky nevyplývají žádné důvody, na jejichž základě město osvobození poskytlo. Tudíž ministerstvo vnitra nemůže v rámci tzv. Abstraktní kontroly právního předpisu města zhodnotit, zda by zvoleným osvobozením nemohlo dojít k diskriminačním účinkům vůči ostatním poplatníkům. A třetí odstavec stejného odboru. Ministerstvo vnitra dále město upozorňuje, že v případě potřeby musí být schopno uvést, z jakých důvodů zavedlo předmětná osvobození a tyto důvody vhodným způsobem prokázat, v závorce, důvody musí být nediskriminačního charakteru a musí vycházet z objektivních kritérií. Já jenom pro korektnost, aby tady veřejnost, případně zastupitelé, kteří se k tomu nedostali, této příloze, ten článek a odstavce znali všichni. Děkuji. Ještě jedna reakce pana Stubinského. Vážený zastupiteli, pane Raško, vy máte pravdu. To, co jste přečetli, je tam napsáno. Ale tím jste nevyvrátil vůbec to, co jsem řekl já, a ani jste nepotvrdil to, že by ministerstvo vnitra upozornilo na něco v tom smyslu, že by ta vyhláška byla v rozporu anebo tu hospodářskou soutěž ohrožovala. Jenom to, že město to musí umět řádně zdůvodnit. To já s tím souhlasím, plně s tím souhlasím. Město to musí umět zdůvodnit. Otázka je kdy. Děkuju. Děkuji. Pan náměstek Brčák. Já tady zareaguji na mé dva předčtitele té vyhlášky, protože pan Raška skončil tak, že nedočetl poslední řádek a tam je napsáno závěr dvojtečka, návrh nebyl shledán v rozporu se zákonem.
To je pro mě zásadní věc. To, co říkal pan Weiss, s ním souhlasím. Důvodová zpráva, tak jak byla napsaná, my jsme s ní nesouhlasili, s jejím zněním už na radě města. Nicméně já si myslím, že důvody tady jednoznačný jsou, a to je prostě zmenšení té byrokracie pro žadatele a oživení městského toho parteru. A proto jsme k tomu přistoupili. Jsem přesvědčený, že ta vyhláška je k lepšímu, že tu stávající nahrazuje a opravdu to zlepšuje. Nejsou tam jenom tyhle ty věci, jsou tam i věci, které řeší například to, že když je vyhrazené místo, tak je možnost si ho vyhradit jenom na 12 hodin denně, tudíž je možný na těch místech třeba parkovat přes noc, protože prostě provozovna ho bude užívat jenom tam příklad přes den, nebo tedy jsou tam ty zahrádky, pak tam došlo ke sjednocení poplatku za výkopové práce a jiné záležitosti, jako třeba lešení. Takže za mě ta vyhláška je přínosem pro město a doufám tedy, že se to ukáže v jejím praktickém provozu. Děkuju. Děkuji. Pan náměstek Pošta. Přeji dobrý den všem. K těm důvodům, které zmínil pan náměstek Brčák ohledně zjednodušení administrativy a podpory podnikání, já vnímám ještě jeden velký důvod. My se možná po dnešku nebo v následujících dnech dozvíme, jaká nás čekají další omezení a jaká úzká skupina obchodu bude moct být otevřena. A myslím si, že v tomto roce bude velmi důležitý získat u těch obchodníků, až dojde k nějakému rozvolnění, návyk k jejich návštěvě a dát zase o sobě vědět, že fungují a že tu jsou, protože po dlouhou dobu neměli možnost ty zákazníci k ním chodit, takže já to vidím i jako možnost nastartování toho trhu, která je pro všechny stejná. Ještě krátká reakce, pan náměstek Brčák. Já ještě doplním, že tady tenhle ten námět například těch áčkových cedulí, tak je z Kadaně, kde se to používá a jsou s tím výborné zkušenosti. My do budoucna bychom například chtěli i motivovat ty obchodníky, aby byl nějaký jednotný styl těch áčkových cedulí a tak dále, ale prostě tady to nejsou nové věci. Jsou to věci, které fungují ve městech, kde to centrum opravdu žije. Děkuji. Děkuji. Já jenom doplním, že samozřejmě jsme i delší dobu diskutovali o tom, jestli ponechat v tomto formátu model parkování, vybírání za parkování, pronájmy parkovacích míst a podobně. Tohle ta věc, nakonec jsme došli k závěru, že tato věc, to parkování zlepšuje proti tomu dnešnímu stavu a že pokud budeme chtít jakoukoliv změnu, musíme ji skutečně řešit v kontextu s dopravou v klidu a aby prostě ty jednotlivé úpravy na sebe vázaly a nejde to udělat paušálně, tady zrušíme parkování, tady zakážeme pronájem parkovacích míst a podobně. Takže je to podle mého názoru dobrá vyhláška a tento rok nám snad ukáže, že jsme udělali dobře. Pokud se ukážou jakékoliv problémy, nebrání nám žádná okolnost v tom, abychom tu vyhlášku pro rok 2022 zlepšili. Pojďme prosím hlasovat k tomuto bodu, čili vydáváme obecně závaznou vyhlášku statutárního města Děčín číslo 1/2021 o místním poplatku za užívání veřejného prostranství. Děkuji. Pro bylo 16 přítomných zastupitelů, 5 se zdrželo, 1 nehlasoval, proti byli 2. Na usnesení bylo přijato, vyhlášku tedy máme odsouhlasenou. Dalším bodem, vážení zastupitelé, je 21.02.04.02, kdy projednáváme zprávu o činnosti městské policie Děčín za rok 2020 a tuto v předloženém znění bereme na vědomí. Nevidím nikoho přihlášeného do diskuse, nemáte tedy žádné dotazy, doplnění, požadavky k
tomuto bodu. Pokud tomu tak není, přistupme rovnou k hlasování. Bereme na vědomí zprávu o činnosti městské policie za rok 2020. Děkuji. Usnesení bylo přijato 23 hlasy, jeden hlas chybí. Děkuji. Dalším bodem je dohoda o výběru poplatků a předávání dokladů, včetně příloh se společností Marius Pedersen. Je to bod 21.02.04.03. Týká se to zajištění tzv. Třídící slevy pro obce a pokud se tak stane, schválíme dohodu o výběru poplatků a předávání dokladů, včetně příloh se společností Marius Pedersen, týkající se zajištění tzv. Třídící slevy pro obce. Pan inženýr Raška. Děkuji za slovo. Rozumím obsahově, o co jde. Jenom se chci zeptat, proč je to předkládáno na veřejné zasedání zastupitelstva, proč takovouto dohodu neschválila rada? Proč? To je, já neumím si odpovědět, jestli toto je vyhrazená kompetence zastupitelstva, poněvadž pro mě je to provozní záležitost, která se měla zúřadovat a vyřešit, pokud chceme takto postupovat na úrovni výkonného orgánu města, to jest rada. Děkuji, já poprosím o odpověď zase právní službu. Neznám obsah dohody, tudíž se k tomu nemůžu vyjádřit, měl by se k tomu vyjádřit odbor, který předkládá materiál. Děkuji. Děkuji, dávám tedy slovo předkládacímu odboru. Pan inženýr Mička. Teď neumím reagovat, ale společnost chtěla, aby to bylo schváleno zastupitelstvem. Rozumím ani slovo. Společnost Marius Pedersen chtěla, aby to bylo schváleno zastupitelstvem. Já jsem neskoumal, jsem teda, jestli by to mohla schválit pouze rada, ale dali jsme to do zastupitelstva. Já si myslím, že se asi nic neděje. Rada města tento materiál doporučila ke schválení zastupitelstvu, rovněž jsme nezkoumali, zda je to legitimní požadavek toho obchodního partnera nebo není. Myslím si, že schválením zastupitelstva se nedopustíme žádné nepravosti nebo hanebnosti. Možná děláme něco navíc, ale nicméně asi to neznamená, že tady překračujeme pravomoc zastupitelstva nebo nedostatečně docenujeme pravomoci rady. Inženýr Raška. Já nechci kritizovat materiál jako takový, už vůbec ne obsahově. Tady česky řečeno nám provozovatel svozu komunálního odpadu říká, já za vás všechno zúřadu a nebudete mi muset platit 800 korun. Budete dál platit jenom 500, tomu já všemu rozumím, ale to je klasická provozní smlouva s někým, kdo stejně prochází výběrovým řízením, k 21. květnu s ním končí smluvní vztah. Jestli si dobře pamatuju ta data. A tady v podstatě jsme v únoru a schvalujeme něco, co podle mého názoru je ryze provozního charakteru a co mohla zúřadovat rada města. To je jenom konstatování. Rozhodně tím, že to tady schválí zastupitelstvo, nic neporušujeme. Jenom mě to zarazilo, že takováto dohoda, například v kontextu s naší poslední diskuzí na téma odstoupení jednostranné od smlouvy se Strabagem na téma revizalizace C, kde si mě Jirko odpověděl, že toto jste rozhodli na úrovni rady, že takováhle nicotná záležitost v porovnání s tím, co jsme tady diskutovali před měsícem, prostě na zastupitelstvu jako materiál k rozhodnutí nejvyššího samosprávného orgánu je prostě předkládán. Proto jsem se s dovolením tady dovolil zeptat, proč pro mě provozní záležitost nebyla zúřadována na úrovni rady. Děkuji. Nikdo další není přihlášen do diskuse, pojďme prosím hlasovat k tomuto materiálu. Jedná se o dočasnou záležitost, protože, jak víte, soutěžíme o dalšího dodavatele. Děkuji. Pro 23 přítomných, jeden nehlasoval. Máme před sebou
Další záležitost, a to 21.02.04.04, což je žádost o poskytnutí účelové dotace na výstavbu technické infrastruktury k obytné budově 2066 v Podmoklech. A rozhodujeme o poskytnutí účelové dotace na výstavbu technické infrastruktury v katastrálním území Podmokly k obytné budově na parcele 2842/6 v katastrálním území Podmokly. A za druhé rozhodujeme o uzavření veřejnoprávní smlouvy o poskytnutí účelové dotace na výstavbu technické infrastruktury v předloženém znění. Nevidím nikoho přihlášeného do diskuse. Pojďme odhlasovat tento bod. Děkuji, usnesení bylo jednomyslně přijato. 21.02.04.05 bereme na vědomí zápis číslo 1 roku 2021 z jednání osadního výboru Dolní Žleb ze dne 22. ledna tohoto roku. Má někdo potřebu se k tomuto vyjádřit? Není tomu tak. Magistr Chmelík, prosím. Děkuji za slovo. Já bych chtěl poděkovat osobnímu výboru a trochu mu vyseknout poklonu, protože si myslím, že ten zápis, tak jak je proveden, je perfektní a ukazuje, že ten institut osadního výboru, že má smysl, že to je určitá jako nějaká vazba na magistrát, že dokáže poukázat vlastně na problémy, řekněme, okrajové lokality. A možná, že by bylo dobré, kdyby jsme si z toho třeba i vzali příklad, a pokud by někde byla iniciativa v nějaké jiné podobné části města takovýto institut zřídit, tak tomu na pomoci. Chtěl bych požádat pana náměstka Brčáka, jsou tam některé věci, které se týkají jeho kompetence, například obava z uvedení komunikace do původního stavu po plánované opravě elektrorozvodů, elektrického vedení. Myslím, že jsou to velmi důležité věci a že ta část města je jako komunikacemi, které nejsou v pořádku, jako dosti postižená, takže pokud by bylo potřeba, tak jsem kdykoliv k dispozici a můžu třeba s něčím pomoci a máme některé náměty, které z tohoto zápisu vyplývají, například co se týče veřejného osvětlení. Tak jo, děkuji. Děkuji, já se připojuji k tomu uznání práce tohoto osadního výboru a připojuji se i k tomu povzdechu, že takovýchto osadních výborů, zejména z těch okrajových částí města, nemáme více, protože si myslím, že by ta jejich činnost by byla rozhodně inspirativní. Děkuji, přistupujeme tedy k hlasování o tomto bodu. Bereme na vědomí zápis. Děkuji, opět jednomyslně přijato. 21.02.04.06 je projednání dalšího ročníku participativního rozpočtu města Tvoříme Děčín 2021. A pokud tak učiníme, schválíme odložení realizace participativního rozpočtu ve městě Děčín o jeden rok, na rok 2022. S tím, že se v letošním roce budou realizovat dosud nedokončené projekty z předchozích ročníků. Na úvod bych chtěl říci, že mě vůbec netěší to, že v tomto roce se nebude konat řádná soutěž o další projekty participativního rozpočtu. Stala se z toho pěkná tradice, ale s ohledem na to, že hrozí to, že bychom skutečně zprofanovali tuto iniciativu občanů tím, že nejsme schopni v reálném čase zrealizovat jejich nápady a jejich odhlasované, prohlasované a v podstatě vyhodnocené nápady,
tak jsme se rozhodli v tomto složitém období nevyhlašovat nový ročník soutěže o nové návrhy a zrealizovat a dokončit všechny ty, které byly schváleny, prohlasovány a které jsou připraveny k realizaci. Doufám, že se nám podaří tu nabalující se kouli těch našich závazků opravdu letos smazat a že nepromarníme tu iniciativu občanů. Zároveň bych je chtěl vyzvat, aby nerezignovali na své nápady a aby se dál zamýšleli nad tím, co vylepšit, že ačkoliv není tento ročník vyhlášen, tak rozhodně jim bude nasloucháno, ať už při dnech otevřených dveří, které vyhlašuju já, anebo při jednání s kýmkoliv z vedení města, a očekávám, že i každý z nás, tak jak tady sedíme, máme nějaký svůj telefon, mail a že jsme schopni a ochotní těm hlasům svých voličů naslouchat a přenášet je, pokud bude možnost, k realizaci i v tomto roce. Pan Houška. Dobrý den všem. Já bych k tomu asi řekl pár slov. Já jsem byl vždycky velký zastáncem participativního rozpočtu. Jirko, ty to víš moc dobře. Ještě jsme spolu seděli na radě, tak jsme jednali i o tom, že bychom participativní rozpočet navýšili. Určitě i jako náš Děčín velmi tuto iniciativu podporujeme. Samozřejmě chápu, v jaké situaci se město nachází, hlavně ohledně financí. Nemůžeme teďka říct, nebo neměli bychom říct, že nestíháme něco udělat a proto nevyhlásíme další ročník. S tou věcou bych fakt opravdu nesouhlasil, protože je to jenom naše chyba nebo chyba města, že to nestíháme. Ty lidi za to jako nemůžou. To, že je propad financí, to respektuji, ale to, že to nestíháme, to je prostě jenom naše chyba. Jestliže to budeme dělat takto, tak lidé ztratí důvěru v to, že si vůbec mají ty návrhy podávat, že mají říkat to, co by chtěli oni v jejich okolí, domovů nebo někde ve městě, co by chtěli oni vidět. Za mě, kdyby rada města přišla s návrhem, i to pro mě by bylo těžké, ale i kdyby přišla s návrhem z nějakého ponížení, z důvodu finančního, menší finanční stability nebo něco takového, tak proto hlasovat budu, ale v tomto případě já proto hlasovat nebudu, protože si myslím, že bychom měli jet dál. Lidé si na to zvykli, podávají projekty, hlasuje se, lidi mají nějakou kontinuitu v tom, že ví, že se na to můžou těšit a my teďka to na rok utneme a budeme dodělávat projekty. Chápu finance, ale nelíbí se mi způsob toho argumentace, že bychom jako měli něco dodělávat, protože to nestíháme. To, že to nestíháme, je naše chyba nebo chyba města. Lidi za to nemůžou a naopak, oni si na to zvykli, mají pocit toho, že jsou opravdu součástí toho města a v tuto chvíli my jim to bereme. A to já vždycky budu proti tomu, aby jsme v tuhle chvíli lidem něco brali. Já radši, vždycky jsem to i na té radě říkal, že budu rád, když tento participativní rozpočet můžeme navýšit, jestli bychom mohli navýšit, samozřejmě. Teď o tom není diskuze, teď to prostě nejde určitě a je to opravdu složité, ale nechci se opakovat. Nebudu s tím souhlasit z důvodu toho, že se mi líbí ten projekt, jak funguje, jak začaly fungovat konečně lidi, že ty projekty hlásí, že hlasování funguje, všechno funguje, my to na rok přerušíme. A zase nás bude stát práci to, aby to ty lidi znova nakoplo, aby znova přihlašovali projekty, aby věřili, že jestli to vůbec bude, jestli má cenu přemýšlet ten rok o dalším projektu. A proto já proto ruku nezvednu. Děkuju. Děkuji, znova opakuji, rada z toho nemá žádnou radost, že k tomuhle tomu přistupujeme, ale skutečně se to, ta původní myšlenka tohoto hnutí, v podstatě občanského, se z toho vytrácí právě tím, že nejsme schopni v reálném čase ukázat výsledek toho snažení a těch nápadů té občanské veřejnosti. Ta chyba je možná v té konstrukci tohoto konceptu, pak v tom případě máme teď čas, kromě toho, že smažeme to manko v realizacích, i na to, abychom se bavili, zda je správně nastaven. A nebo je i možná v tom, že si bereme zbytečně velké sousto. A proto jsme řekli, že lepší, než stahovat to třeba na 2 miliony korun a dělat tam větší konkurenci,
a tím tak jako tak vyřadit třeba spoustu dobrých nápadů jenom proto, že na ně v uvozovkách nejsou peníze, tak je lepší skutečně zrealizovat to, co tady máme už vysoutěženo a vyzvat ty občany k tomu, aby se připravili na ročník 2022 a šli do něj s nějakým čistším stolem, než je tomu teď. Já dám slovo teď panu náměstkovi Brčákovi. Tak já si sundám Babišův hadr. Já s tebou naprosto souhlasím, nicméně jsem proti, samozřejmě prostě nechtěl jsem to, ale já tady mám tabulku investic, kterou ty jsi sám taky viděl, kde pro tento rok jsme tam prostě ty peníze museli hledat horko těžko. A stáli jsme v situaci před rozhodnutím, jestli to výrazně ponížit, nebo to odložit. Nakonec se rada přistoupila k tomu, že než to výrazně ponížit a vlastně zbytečně vlastně vydávat úsilí i těch lidí, i úředníků k organizaci té soutěže na to, aby se mohli realizovat reálně, jsme uvažovali 4 nápady, že by to bylo v řádu prostě třeba na 2 miliony korun, kdyby se to snížilo. Tak jsme si řekli, že bude lepší, aby se ty nápady kumulovaly a vyhlásíme to příští rok. Takže opravdu k realizaci je tady spousta nápadů a souhlasím s tebou. Myslím si, že je to do jisté míry neschopností města ty nápady zrealizovat. Já sám jakožto průkopník přihlašování nápadů mám z prvního ročníku ještě nezrealizovaný nápad. Nelíbí se mi to, ale kolikrát je to způsobený i prostě zvýšenou administrativou a tak dále a potom za to samozřejmě ten úřad úplně nemůže, protože prostě ty povolovací procesy a jiný prostě jsou zdlouhavý, protože to třeba není jenom na rozhodnutích tady úřadu, ale smyslem našeho rozhodnutí bylo právě, že rozhodně to nechceme jako ukončit na dobro, proto prostě jsme to odložili na ten další rok. Tímto se občanům omlouvám, ale prostě situace finanční je taková, že z důvodu ekonomického jsme k tomu museli přistoupit. Děkuju. Paní náměstkyně Lehká. Děkuji za slovo. Pěkný den i ode mě. Ještě jsem vás nepozdravila. Já samozřejmě bych byla ráda, kdyby k tomu nedošlo, pane Houško, tak jak jste to nastínil. Samozřejmě bych, nebo podporuji jednoznačně jakoukoliv participaci občanů na fungování města. Nicméně řekla bych na naši obranu, že nám zůstal takzvaný Černý Petr, protože nám tady momentálně visí nedodělaných, teď abych, no máte to v důvodové zprávě, ale občané věděli, spoustu projektů z roku 2018, z roku 2019 a téměř všechny z roku 2020. Já bych naopak byla ráda, že abychom vlastně tu důvěru občanů získali zpět právě tím, že všechny tyhle ty resty budeme realizovat a nebudeme vlastně podporovat nebo nebudeme zavdávat příčinu nějaké frustraci občanům, že sice nějakým způsobem se chtějí podílet, participovat na fungování města, ale to město není schopno realizovat. Samozřejmě tam hraje i velkou roli propad těch příjmů a vůbec celá to současné období pandemie. A proto bych apelovala na občany jako mý kolegové, určitě nepolevujte ve vašem konání a nějakých inspiracích, které máte. Nicméně teď jsme se vyžádali v uvozovkách a také se za to omlouvám, takzvaný oddychový čas pro to, abychom zrealizovali resty z minulosti a vlastně jsou to realizace projektu 3 roky zpátky téměř. Děkuju. Děkuji. Pan radní Zdobinský. Děkuji za slovo. Pane Houško, já s vámi souhlasím, je to pravda. Taková změna
je skutečný ústup, ale výsledek stavu pokladny tohoto města je výsledek práce minulého období, respektive zastupitelů minulého období. Myslím, že jste byl členem orgánu, který rozhodoval o těch financích. My jsme na tom tak, že od té doby, co jsme nastoupili, tak na nás padá jeden kostlivec za druhým ze skříní v magistrátu a my se horlivě snažíme snižovat zbytečné náklady a obecně zbytečné výdaje. Já kdybych byl příjemcem nějakých dotací, tak bych třeba navrhnul, že ty dotace nechci, ať tě dáme na participační rozpočet. Ale já bych si vás dovolil vyzvat, pane Houško, v případě, že byste věděl o nějakém místě nebo o nějakých výdajích zbytných, které bychom mohli odstranit, přijďte za radními a dejte nám námět. My se tím rádi budeme zabývat a pokud bychom ty peníze ušetřili, třeba by se to rozhodnutí mohlo změnit. A ještě chci poznamenat, ty peníze určitě nejsou jediným argumentem, ale opravdu nepříjemný je ten dluh vůči veřejnosti, která ty náměty podávala dříve. A to je jako velmi výrazná marnost, že se ty projekty nerealizují a je potřeba ten stav dohonit. Ať je to z jakýchkoliv důvodů, že se nerealizují, je potřeba tu věc napravit. Děkuji. Děkuji. Pan magistr Chmelík. Já si k participativnímu rozpočtu obecně, já si myslím, že bychom si měli zodpovědět otázku, proč ty projekty 3 roky staré nejsou realizované. Nemyslím si, že to je finanční, že jsou to finanční důvody. Nemyslím si ani, že jsou to důvody nějaké neschopnosti kohokoliv z magistrátu. Jo, podle mého soudu ty důvody jsou někde jaksi v práci s tím nástrojem té participace. Protože do toho hlasování by se měly dostávat takové návrhy, které jsou snadno realizovatelné. A myslím, že tam někde tady v této oblasti bude zakopán pes, proč se nám to nedaří. To znamená, my bychom se měli opravdu dost zamyslet na to, jakým způsobem ten nástroj používáme a jestli někde uvnitř nejsou nějaké chybky, které nám zabraňují ty projekty snadno realizovat. Jinak samozřejmě obecně participace je užitečná, dobrá, ale musíme ji umět používat. Jinak vyvoláváme jaksi planá očekávání od občanů města a místo, aby jsme tu energii jaksi získávali a soustředovali, tak ji vlastně znevažujeme, a což je velká škoda. Takže pokusme se to období přechodné, kdy ten ročník nebude vyhlášen, využít k tomu, aby jsme ten nástroj zdokonalili. Děkuji. Děkuji. Pan Houška chce ještě zareagovat. Já už asi jenom v krátkosti asi zareaguju na Tomáše, jenom já si myslím, že i menší částka není zbytečnost. Že i není to, že řekneme, že dáme do toho 2 miliony, že to je zbytečnost, že to podvědomí těch lidí, i to vcucnutí do celé té akce je prostě hrozně důležitý a setkával jsem se s tím u spoustu mých projektů, že nemusíme mít hodně peněz, ale můžeme lidi vcucnout a funguje to. Co se týká těch nedodělávek, ono tam je spoustu nedodělávek z roku minulých i díky tomu, že některé projekty se spojují v něco dalšího, jako třeba vnitroblok Zámecké. Tam už visí, tuším, 3 projekty, což je 1,5 milionu, tuším, že každý z nich je za 500 000. A radnice nebo město řeklo, že chce udělat ucelený vnitroblok, že to udělá kompletně, tak i proto to visí celé. To samé se týká třeba Želenic, kde je workoutové hřiště naplánované, tam je to podobné, tam se řeklo, že se to udělá v nějakým způsobem
v nějakém celkovém balíčku, aby to dávalo nějaký smysl. Takže i z tohoto důvodu tam ty věci visí. To není jenom to, že by to město nechtělo udělat, ale jsou tam věci, které opravdu chce město udělat, ale když už ty lidi ten návrh dali, tak chce to rozšířit a udělat to komplexně. Takže já si myslím, že v tomhle směru to není jenom o tom, že se musí hned teď investovat, tuším, že tam je 9 milionů, nebo 7, ale je to i o tom, že vlastně město chce dělat něco, něco dalšího, a kdyby tam teďka takzvaně vyprsklo někde něco, tak se potom dělat, bude dělat to ostatní hrozně složitě, takže jenom tak a děkuju za nabídku pana Zdobinského, ale děkuju. Děkuju. K tomu chci podotknout znovu, prosím pěkně, ten důvod není primárně finanční, protože uvědomme si, že pokud dneska vyhlásíme další ročník, vyhodnotíme ho, dejme tomu v květnu, tak my z těch 5 milionů, které by tam byly rezervovány, stihneme do konce tohoto roku prostavět mizivý procento, takže my na tom neušetříme nějaký extrémní peníze v tomto ročníku speciálně. Ale tím primárním důvodem je skutečně to, že my před sebou valíme kouly nedokončených anebo dokonce i nezapočatých regulérně vysoutěžených akcí a dokonce i s penězi. My tam na to, abychom zmazali to manko realizací, my samozřejmě s těmi penězi tak jako tak počítáme a jsou to peníze, které na ty akce nebyly vynaloženy v těch minulých letech. To znamená, my jsme je tak jako tak s tou realizací posouvali, včetně těch peněz. Ale tím hlavním důvodem je to, že máme obavu, abychom nesprofanovali tuhletu iniciativu občanů tím, že budeme protahovat realizace na 3-4 roky. To pak nemá fakt smysl. Takže máme teď čas za prvé smazat to manko v realizacích a za druhé zamyslet se nad tím, jak smysluplně upravit případně kritéria této iniciativy a v neposlední řadě se třeba i zamyslet nad tím rámcem, jestli máme správně nastavený třeba maximální limity té akce, nebo jak upravit ta pravidla tak, aby nedocházelo k takto drakonickým zpožděním v té realizaci a promarnění té iniciativy těch občanů. Pan inženýr Brčák chce ještě pár slov. Já jsem chtěl jenom dodat, takže to, jak se nejsou zrealizovaný, to je fakt, který my jsme nezapříčinili. To bylo předchozí vedení, které to mělo v odpovědnosti. My teď prostě musíme řešit, abychom je zrealizovali samozřejmě a nějaký rozvoj toho participativního rozpočtu do budoucna. A na rozdíl od toho Chmelíka, já si prostě myslím, že chyba je i v tom úřadu, protože prostě třeba odbor OKD tak je natolik v personální nouzi, že prostě oni se věnují tak široce jiným věcím, že to prostě nestíhají. A to už je jako systémová záležitost. A ve chvíli, kdy mám potom soutěžit další ročník, který by byl výrazně pokrácený, tak ono to stojí prakticky stejně té administrativy na to ty projekty vybrat, ale výsledek z toho za to vlastně nestojí, protože by z toho bylo málo těch projektů. Takže já si naopak myslím, že prostě tu uvolněnou kapacitu teď můžeme třeba věnovat právě tomu, aby jsme tu realizaci postrčili dopředu. A to je to, o co nám šlo. Děkuju. Děkuju za tuhletu diskusi, protože to nám dává zase inspiraci k tomu, abychom během tohoto roku ustavili nějakou třeba i neformální pracovní skupinu, na které se budeme bavit o tom, jak tuto iniciativu nejenom udržet, ale taky prostě vylepšit, aby nedocházelo k tomuto. Je teď asi zbytečný se tady vzájemně obviňovat nebo hledat příčinu v tom či onom vedení. Tady je spíš otázka toho, že opravdu to nastavení není takové, aby ty občané okamžitě viděli ten svůj výsledek. A to měl být ten cíl. A tam, kde úspěšně funguje participativní rozpočet, tak v těch městech vesměs právě staví na tom, že ten občan do roka vidí
to, co ho napadlo a může říct, helejte se lidi, mě napadají další tři věci a kdybyste náhodou chtěli vědět, kdo já jsem, tak se podívejte tam a tam na ten a ten park. Takže Jakube ještě nějakou reakci. Jenom kratičku, já jsem nikoho neobvinoval. Obvinoval tady bývalé vedení pan Brčák a pan Zdobinský. Já jsem neobvinoval tady nynější vedení z toho, že nic nedělá, takže jenom tak lehkou vsuvku. A už mlčím opravdu, děkuju. To nebylo na tebe, chlapu, to bylo na mě. Děkuju. Nevidím nikoho přihlášeného do diskuse. Já si myslím, že inspiraci to rozhodně přineslo. Pojďme prosím hlasovat o tomto bodu. Je to těžký, ale pojďme se k tomu nějak postavit. Děkuji. Toto usnesení bylo přijato 17 hlasy, 4 byly proti, 3 se zdrželi. Děkuji. Dále tady máme dodatky ke zřizovacím listinám, takže pod 21.02.04.07 je dodatek číslo 13 ke zřizovací listině základní školy Děčín 6 na Stráni a schvalujeme dodatek číslo 13 k této zřizovací listině. Nikdo není přihlášen k diskuzi ani z řad občanů, takže pojedeme hlasovat. Děkuji. Usnesení 0407 bylo přijato. Máme tady další dodatek ke zřizovací listině. Je to bod 21.02.04.08 a jedná se o zřizovací listinu Děčínské sportovní příspěvkové organizace a schvalujeme dodatek číslo 11 ke zřizovací listině. Opět není nikdo přihlášen. Přistupme rovnou k hlasování. Děkuji. Pro 23, jeden nehlasoval, usnesení bylo přijato. Další je 21.02.04.09, což je návrh dodatku číslo 11 ke smlouvě o veřejných službách přepravě cestujících na území statutárního města Děčína a o kompenzaci za tyto služby a schvalujeme tímto uzavření dodatku číslo 11 v této smlouvě týkající se výše kompenzace pro rok 2021 mezi statutárním městem Děčín a dopravním podnikem města Děčína. Opět nevidím nikoho přihlášeného k diskusi, pojďme hlasovat. Děkuji. Pro 22, zdržel se jeden nehlasoval, usnesení bylo přijato. Dalším je 21.02.04.10, což je materiál, který jsme obdrželi na portál zastupitele ve středu 24.2. a jedná se o zápis ze zasedání finančního výboru zastupitelstva města číslo 2 2021, ze dne 15. února a tento máme vzít na vědomí. Nikdo není přihlášen do diskuse, pan předseda finančního výboru. Pane inženýr, máte slovo. Dobré odpoledne vám všem. V úvodu bych se snad chtěl omluvit za to, že jste obdrželi zápis ze zasedání finančního výboru až takto v tom pozdějším termínu, ale věřte, že nebylo v našich silách to zvládnout dřív s ohledem na to, že to zasedání se konalo prostě 15. a i to sepsání zápisu a jeho precizace zabere nějaký čas. A nyní snad velmi stručně k obsahu jednání tohoto finančního výboru. V úvodu jsme měli jako hosta, a musím říct, že jsme vždy velmi rádi, když mezi nás zavítá nějaký host k nějakému konkrétnímu tématu. Tentokrát byl naším hostem pan magistr Otto Chmelík, a to k tématu urbanistiky a územního plánu.
Samozřejmě vy, kteří se trošku zajímáte o problematiku urbanistiky, tak je vám souvislost s územním plánováním známa a finanční výbor pochopitelně k tomu má jistě co říct právě proto, protože je krásné mít úžasné urbanistické záměry, jsou úžasné územní plány, ale vždycky to bude stát nějaké peníze, nějaké prostředky a to mnohdy v širokém časovém rozmezí. Z obsahu té široké diskuze a věřím, že možná pan magistr Chmelík se i přihlásí se svojí troškou do mlýna. Přeci jenom bych chtěl zmínit dvě věci velmi stručně a to, že tak, jak už i tady zaznělo v době nedávné, že město Děčín je územně pátým největším městem, když se tedy oprostíme od vojenských újezdů, zmiňoval to tady pan náměstek Aster minule či předminule, tak pochopitelně péče o tyto velké plochy, o tyto velká území je pochopitelně velmi nákladný. Znamená, to je jeden aspekt, který samozřejmě hraje v úzovkách proti Děčínu a náročnosti na tyto území, na tyto plochy. A oproti tomu, přestože máme vlastně toliká území, toliká prostor, no tak nemáme relativně solidní možnosti nabídky parcel pro výstavby rodinných domů, ať již tedy samostatně stojících nebo řadových, což je samozřejmě dneska asi nastupujícím trendem. Důsledkem je to, co zmiňujeme vždy minimálně jedenkrát, dvakrát do roka, záležitost úbytku obyvatel, kdy v tomto případě vlastně ti, kteří si chtějí ten rodinný dům postavit, no tak tu plochu, ten pozemek si prostě pořídí v okolních obcích. Kdo jezdíte po Ludvíkovicích, Malšovicích, Výlovem, tak mi to jistě potvrdíte. To znamená, my v této fázi jsme rozpravu na téma územního plánu a urbanistiky zahájili a rozhodně jsme ji neukončili a i tedy budeme rádi, pokud v těchto záležitostech budeme moci s panem Chmelíkem pokračovat. Dalším významným bodem byla záležitost ekonomiky provozování domu se zvláštním režimem v Křešicích, kdy našimi hosty byli paní Štolbová, paní Plícková a pan Hatlapatka. Musím říct, že jsme poprvé viděli pracovní nástřel provozního financování, který ve svém důsledku nevypadal až tak dramaticky či drasticky, ale samozřejmě mi nedá, abych nevypíchnul jednu informaci a to v podstatě při předpokládané kapacitě 42 klientů je počítáno s počtem zaměstnanců 42, tedy 1:1. Samozřejmě jednalo se o nějaký pracovní nástřel a jistě ještě se na tom bude pracovat, ale tento údaj je aspoň pro mě minimálně trošku znepokojující. V další kapitole jsme se věnovali tedy jmenovitým akcím investic a jmenovitých oprav a jsem velmi rád za sebe i za členy finančního výběru, že dneska byl v úvodu zasedání zastupitelstva schválen soubor jmenovitých akcí k financování z úvěru, případně doplněno s financováním z přebytku loňského rozpočtu. Co se týče užití prostředků přebytku loňského rozpočtu, tak věřím, že nám k tomu potom více řekne ještě pan primátor, nicméně i tato záležitost bude jistě předmětem jednání na příštím zasedání i zastupitelstva.
Snad i k tomuto návrhu položek máme jedno doporučení za finanční výbor, a to dopracovat ještě tedy ten střednědobý výhled financování, a to z prostého důvodu, že řada významných akcí je časově rozdělena do více let. To znamená, nemůžeme se zaměřit pouze na výdaje roku 2021, ale bylo by zapotřebí určitě vidět ten časový horizont víceletý, minimálně 3-4letý. V kapitole různé bych pouze tedy zmínil, a opět pak poprosím pana primátora, kdyby k těm jednotlivým oblastem se zmínil buď to v rámci diskuze k tomuto bodu, anebo pak ve svém vystoupení na závěr, kdy bude informovat o svých aktivitách, tedy jenom bodově záležitost dostavby děčínské nemocnice, záležitost fungování, či tedy zřízení centrálního očkovacího centra covidového, záležitost kontroly dotace HC Děčín, akce revitalizace Podmokel ve vztahu tedy ke smlouvě s firmou Strabag, a pak záležitost havárie opěrné zdi u zámecké sýpky, kdy samozřejmě tak, jak chodíme všichni kolem, tak nás to mírně znepokojuje, ten stav. Tolik tedy stručně k poslednímu zasedání finančního výboru. Děkuji. Děkuji za zprávu. K tomuto bodu chce diskutovat magistr Chmelík. Děkuji za slovo. Já velmi děkuji panu Heretesovi a finančnímu výboru za pozvání do finančního výboru. Strávili jsme spolu, myslím, nebo doufám, plodnou cirka hodinu při nějakém pokusu o výklad a diskuzi. Lehkou výtku, a to jsem tlumočil přátelsky panu Heretesovi, bych měl k formulacím v zápisu, protože jsou tam myšlenky a věty, které bych řekl, že jsem během svého vystoupení neříkal nebo byly špatně pochopeny, ale uznávám, že shrnout hodinovou debatu do pěti řádků, že je obtížné, takže je lehká a přátelská výhrada. To, o co jsem se snažil, nebo jedna z věcí, o které jsem se snažil, protože původně vlastně to pozvání moje bylo formulováno, takže že se budeme bavit o věcech, které úplně jaksi nejsou součástí práce, nebo jsou trochu vzdálené práci nebo problematice urbanismu a architektury. Já jsem se snažil sdělit, že si myslím, že to tak není a že je to právě naopak, že rozvoj města, jeho budování, stavění, že je naopak úzce s financemi provázáno a že bychom na to měli myslet. A týká se to jak územního plánu. Územní plán, to je taková základní dohoda o území, základní rozvojový dokument, aby jsme měli vědět, že jakýkoliv rozvoj města sebou nese vždycky i náklady, a především náklady na správu města. A město Děčín, určitě to víte, aspoň jsem to i zachytil při diskuzích o rozpočtu, je mimořádně drahé na provoz, na svoji správu, na to, co spotřebováváme, a chybí nám pak ty peníze na ty investice. A myslím, že z tohoto pohledu bychom se měli vlastně i na ty základní rozvojové dokumenty dívat. A stejně tak se to týká investic, budování třeba staveb občanské vybavenosti, kde víme, že musíme řešit nějakou užitnost, kvalitu, třeba i estetickou, nějaké materiálové záležitosti a podobně. Ale my se na to musíme dívat i z pohledu právě finančního, a nejenom té investice, ale i to vlastně, kolik nás ta budova a její provoz bude stát v průběhu jejího životního cyklu. Kolik bude stát ten provoz, který nás každoročně zatíží. A ono to vypadá teď jako taková fráze, kterou tady říkám, ale vzpomeňte si na diskuze ohledně toho křešického objektu, který jsme dneska taky o něm hlasovali. Vlastně jak už v době po několika leté přípravě této investice pořád nám visí tyhle ty otázky, kolik nás to vlastně bude stát, až ten objekt zprovozníme. A je to nesmírně důležité prostě při jakémkoliv plánování, jak velkých plánů z pohledu rozvoje, taky vlastně těchto, řekněme, jednotlivých investic. Tak děkuji.
Děkuji. Nikdo další se nechce k tomuto zápisu vyjádřit. Pojďme ho prosím hlasováním vzít na vědomí. Díky, toto usnesení bylo 23 hlasy přijato. Dále nás čeká tedy blok pozemků a tím nás provede pan náměstek inženýr Prčák. Máte slovo, pane náměstku. Tak dobrý den ještě jednou. Děkuji panu primátorovi a já se teda dalším je usnesení číslo ZM 21020501 a zde zastupitelstvo města projednalo návrh na prodej podílu pozemku v katastrálním území Bělá u Děčína a zde zveřejňuje záměr prodat podíl, poloviční podíl na pozemku 246/28. Tak otevírám rozpravu k tomuto bodu. Má-li někdo z přítomných zastupitelů nebo z veřejnosti, vidím, že nemá, tak poprosím paní asistentku o přípravu hlasování. Poprosím hlasovat. Pro bylo 20 zastupitelů, nehlasovali 4. Usnesení bylo přijato. Další je usnesení ZM 21020502 a zde zastupitelstvo města projednalo návrh na výkup části pozemku v Nebočadech a schvaluje výkup části pozemku, a to parcelní číslo 24/1 do majetku města. Poprosím o vyjádření se přítomných zastupitelů, nikoho nevidím, poprosím tedy o přípravu hlasování. Hlasování dopadlo tak, že pro bylo 22 z přítomných zastupitelů, nehlasovali 2. I toto usnesení bylo přijato. Děkuji. Dalším je usnesení ZM 21020503 a zde zastupitelstvo města zveřejňuje návrh na prodej části pozemků v katastrální území Loubí u Děčína podle geometrického plánu, který bude vyhotoven. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Nikoho nevidím. Poprosím tedy o přípravu hlasování. I toto usnesení bylo přijato 22 hlasy. Usnesení ZN 21020504 a zde zastupitelstvo města zveřejňuje záměr města prodat pozemek 337/2 o výměře 104 metrů čtverečních v Březinách u Děčína. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Nevidím. Poprosím tedy opět o přípravu hlasování. Zastupitelů pro návrh, nehlasoval 1. I toto usnesení bylo přijato. Usnesení ZN 21020505. Zastupitelstvo zde projednalo návrh na prodej pozemku v katastrálním území Krásný Studenec a schvaluje prodej tohoto pozemku. A to za cenu 208 500 korun plus ostatní náklady. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Nikoho nevidím, poprosím tedy o přípravu hlasování. Pro bylo všech 24 přítomných zastupitelů, i toto usnesení bylo přijato. Usnesení číslo ZN 21020506. Zastupitelstvo města projednal návrh na směnu pozemků v
katastrálním území prostřední žleb a zveřejňuje záměr města směnit pozemky. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Vidíte, jsou to pozemky pod tratí. A zároveň na nábřeží. Nikoho nevidím, prosím o přípravu hlasování. Pro bylo 22, jeden se zdržel, proti nehlasoval nikdo a jeden nehlasoval. I toto usnesení bylo přijato. Usnesení ZN 21020507, zastupitelstvo města zde projednal návrh na prodej části pozemku na Starém městě a zveřejňuje záměr prodat část pozemku parcelní číslo 945/6 a část pozemku 920/1. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Nikoho se zastupitelů nevidím, ale je zde tady občan nebo občanka. Já si tady dovolím vzít slovo. Z řad občanů je zde přihláška do diskuze a je jím občan Miroslav Zušťák. Dobrý den. Dobrý den. Moje jméno je Miroslav Zušťák a chtěl bych mít příspěvek. Pane Zušťáku, já vás přeruším, prosím, běžte blíže k mikrofonu, já poprosím, když tak službu, aby nastavila mikrofon tak, aby bylo panu Zušťákovi rozumět. Vydržte chviličku, čas vám neběží. Už je to ono? Takže můžu? Prosím, můžete. Dobrý den, tak ještě jednou. Mé jméno je Miroslav Zušťák. Chci vystoupit k bodu, který schválila Rada města, která navrhuje udělit souhlas a zveřejnit informaci o doporučeném prodeji pozemku, části pozemku 920/1 a 945/6, cca 360 metrů čtverečních na Starém městě. V případě, že dojde ke schválení tohoto materiálu, tak pak by můj příspěvek byl zbytečný. To je všechno. Tak děkujeme. To se uvidí na základě hlasování, jak to dopadne. Takže já to ještě jednou radši zopakuji. Zastupitelstvo města tedy navrhuje zveřejnit záměr města prodat. A pan Chmelík se hlásí ještě. Já bych chtěl požádat pana Zuvčáka, teď jsem správně rozuměl jméno, jestli by nám sdělil, jestli má nějaké námitky proti tomu bodu, jestli byste nám je dokázal formulovat. Jestli pochopil jsem to tak, že máte problém s tím materiálem, nebo je tam nějaká skutečnost, kterou bychom měli znát? Já se přiznám, ne úplně dobře jsem slyšel, co ten pán říkal. Já vám ještě jednou prosím vás, jestli byste nám řekl, tedy co k tomu máte, jestli máte nějakou připomínku, která by byla pro nás důležitá, abychom kvalifikovaně rozhodli. Důvod, kvůli čemu o to žádám? A nebo ne úplně dobře slyším, takže ještě si vás zesílím. To... Nikoliv, nás zajímali, pokud máte nějakou připomínku, jestli pro nebo proti, my samozřejmě nevíme, kdo o to žádá, nebo teda víme, ale... Tak... Já, má připomínka se týká toho, já jsem totiž o tuto záležitost požádal v souvislosti s přístupem na pozemek 944 a s tím, že vlastně všechny vyjádření, které jsem dostal, tak jsem přiložil ve své žádosti a vím, že
všechny vyjádření odborných útvarů magistrátu jsou souhlasné mimo dvou. A ty dva, zamítavé stanoviska hovoří o tom, že v místě, kde by se případně ten koridor, který je cca 4 metry široký, nechal jsem zpracovat studii s dopravním inženýrem, který doporučil půlmetrový odstup od sousedního pozemku, což je Sempry, a ta cesta má být 3,5 metru široká, protože aby se tam dostal i záchranný vozidla záchranného systému, sanita, hasiči a tak dále. Ten koridor je dlouhý asi 90 metrů a prostě, když jsem slyšel, že tam je velké množství stromů, tak mě to zaujalo. To si kdo představuje pod velkým množstvím stromů? Já teda si pod tím představuji les. Ale když jsem si potom to prošel skutečně důkladně a zaznamenal jsem to a v těch materiálech to máte určitě přiložené, tak vlastně těch kusů, jedná se o 11 kusů stromů a křovin, z nichž jsou tam dvě bezinky, dva hlohy, průměr 9 až 14 cm, a potom tam 1, 2, 3, 4, 5 stromů, které jsou, jejich obvod je menší, ve výšce 1,30 jak 80 cm. Ty stromy, o které bych normálně, kdyby to byl můj pozemek, musel žádat, jsou slovy tři. Tři, které mají větší obvod stromu kmenu než 80 cm, z nich z těch třech jeden je do výšky asi 5 metrů porostlý zelokasnou houbou, takže tak, co k tomu říct? Nevím. Tak děkujeme, poprosím pana zastupitele Rašku, který je přihlášen do diskuze. Já skutečně nerozumím, je mi to líto. Já se omlouvám, já jsem myslel, že pan inženýr chce ještě něco říct. Samozřejmě ten materiál máme všichni před sebou a jenom bych chtěl připomenout té tabulce, že ze 6 odborů orgánů města, což je magistrát, má zcela jednoznačný názor 2, ale další 2 také vyjadří k pochybnosti tomu, abychom šli cestou prodeje nebo části prodeje pozemku. Já si myslím, že to není jednoduché rozhodování, to, co tady teď předvádíme, a rozhodně si nemyslím, že bychom měli cestou zveřejnění záměru města prodat. Děkuju. My jsme se na tom na radě tomuto pozemku věnovali a rada se usnesla, že je proto záměr zveřejnit, proto ho tady nyní zveřejňujeme. Tak poprosím pana Poštu ještě, který se přihlásil do diskuze. Dobrý den, pane Zušťáku. Doufám, že jsem dobře slyšet pro vás. Jenom, abych si to ujasnil, vy jste tím žadatelem, který chce koupit ten pozemek, o kterém teď budeme rozhodovat. Ano. Takže nemáte námitky proti prodeji a souhlasíte s tím, aby vám byl prodán. Ano. Dobře, děkuji vám. Tak nemá-li nikdo další k tomu, poprosím tedy přípravu hlasování. Pro bylo 15 zastupitelů, 1 proti, zdrželo se 8, usnesení bylo přijato. Děkuji. Také děkuji. Další je usnesení ZM 21020508 a zde zastupitelstvo města projednalo návrh na prodej části pozemku opět na Starém Městě a zde zveřejňuje záměr prodat
část pozemku 462 Staré Město. Otevírám rozpravu k tomuto předmětu, tedy pozemku okolo trafostanice. Nikoho nevidím, poprosím tedy o přípravu hlasování. Děkuji, probylo 23 zastupitelů, nehlasoval jeden, usnesení bylo přijato. Usnesení ZM 21.02.05.09 zastupitelstvo města zde projednal návrh na prodej pozemků v katastrálním území Dolní Žleb a zde zveřejňuje záměr prodat pozemek 337 o výměře 60 metrů čtverečních a zároveň nezveřejňuje záměr města prodat část pozemku parcelní číslo 334/1 katastrální území tamtéž. Otevírám rozpravu k tomuto bodu našeho zastupitelstva. Nikoho nevidím. Poprosím tedy paní Řešátkovou o přípravu hlasování. Probylo 22 zastupitelů, zdržel se jeden, nehlasoval jeden. I toto usnesení bylo přijato. Další bod byl stažen, to znamená bod s koncovým číslem 10 a jdeme na usnesení číslo ZM 21.02.05.11 a zde zastupitelstvo města projednal návrh na zřízení věcného břemene v katastrální území Prostřední Žleb a schvaluje zřízení tohoto věcného břemene a to na pozemku 446/9 a na dalších částech pozemků v Prostřední Žleb. Otevírám rozpravu k tomuto bodu zastupitelstva. Nikoho nevidím. Můžeme tedy přistoupit k přípravě hlasování. Poprosím hlasovat. Pro bylo 23 zastupitelů, nehlasoval jeden. I toto usnesení bylo přijato. Další bod s koncovým číslem 12 byl stažen z jednání zastupitelstva, tudíž přikročíme k bodu ZN 21.02.05.13 a zde zastupitelstvo města projednal návrh na revokaci usnesení a schvaluje revokaci usnesení čísla ZM 20.08.05.16 ze dne 26.11.2020 týkající se prodeje pozemku 596 katastrální území Křešice u Děšína a to z důvodu nových skutečností. Vážení zastupitelé, otevírám rozpravu k tomuto bodu. Nikoho nevidím ani z řad veřejnosti, proto prosím o přípravu hlasování k tomuto bodu. Můžete hlasovat. Pro bylo 18, proti byli 3, zdrželi se 3. Usnesení bylo přijato. Další je usnesení ZM 21.02.05.14 a zde zastupitelstvo města zveřejňuje návrh na prodej pozemku v katastrálním území Prostřední Žleb. A to pozemek parcelní číslo 1222 a 1223. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Nikoho nevidím, poprosím tedy o přípravu hlasování. Konstatuji, že probylo 17, proti 3, zdrželi se 3 a tedy usnesení bylo přijato. Následuje usnesení ZN 21.02.05.15. Zastupitelstvo města zde projednal návrh a schvaluje prodej části pozemků 1250/48 o výměře 2 metry čtvereční se všemi současným příslušenstvím. Otevírám rozpravu k tomuto bodu.
Nikoho nevidím, poprosím tedy o přípravu hlasování. Pro bylo 24 zastupitelů. Toto usnesení bylo přijato. Usnesení 21.02.05.16. Zastupitelstvo města projednalo návrh na prodej části pozemku katastrální území Oldřichov, Horní Oldřichov je to, a schvaluje zde prodej pozemku 1477/84 o výměře 210 metrů čtverečních a 1477/5. A to všechno v katastrálním území Horní Oldřichov. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Opět nikoho nevidím, poprosím tedy o přípravu hlasování. Pro bylo 24 zastupitelů, proti nikdo, nezdržel se také nikdo. Usnesení bylo přijato. Vážení zastupitelé, blok pozemků právě skončil a já předávám slovo naspátek panu primátorovi. Děkuji za slovo a za to, že jsi se zhostil svého úkolu takto elegantně. Přejdeme k bodu 21.02.06.01, což je informativní zpráva o činnosti orgánů města v období od 29.1.21 do 25.2.2021. Je to zpráva, kterou předkládáme v souladu s paragrafem 97 zákona o obcích. Jako první se budu věnovat radě města. Ta se od posledního zasedání zastupitelstva města sešla celkem třikrát, včetně dnešního mimořádného a dlouhotrvajícího jednání. Vedle problematiky, která byla na pořadu dnešního jednání zastupitelstva města, rada města v rámci svých vyhrazených pravomocí mimo jiné schválila vyřazení a likvidaci hasičského dopravního automobilu Volkswagen Transporter v užívání jednotky sboru dobrovolných hasičů Křešice, s tím, že bylo současně požádáno o automobil jiný, této kategorie. Dále rada schválila výroční zprávu statutárního města Děčín o činnosti orgánů města v oblasti poskytování informací za rok 2020. Dále rada schválila organizační řád statutárního města Děčín a magistrátu města Děčín, a to s účinností od 1. března letošního roku. Dále rada odvolala doktora filozofie Marka Hoška z funkce člena Komise sociální a zdravotní k 9. únoru 2021 a jmenovala paní Valerii Machovou do funkce členky této komise od 10. 2. 2021. Dále rada souhlasila s užitím znaku města Děčína v rámci bakalářské práce studenta Českého vysokého učení technického Praha, pracoviště Děčín. Dále rada schválila směrnici 2810 o hospodaření s prostředky sociálního fondu statutárního města Děčín, schválila přesun zastávky městské autobusové dopravy Březiny Libverda z Krokovy ulice na nově vybudované autobusové zálivy na ulici Českolipská od 1.3.2021. Ve funkci jediného akcionáře, který vykonává působnost valné hromady společnosti dopravní podnik města Děčína, odvolala inženýra Tomáše Reichlta z dozorčí rady ke dni 28.2.2021, a to na jeho vlastní žádost, a zvolila inženýra Martina Kupše za člena dozorčí rady ke dni 1. březnu 2021. Jmenovala za člena Komise pro dopravu a životního prostředí pana magistra Pavla Obrdlíka zase ke dni 1. březnu 2021. Dále rada města schválila vzorový jednací řád pro komise rady města Děčín a rozhodla vyhlásit výběrové řízení na zpracování projektové dokumentace včetně inženýrské činnosti k zajištění povolení stavby s názvem Obnova historické části Podmokel, etapa B.
Dále rada schválila bezplatné vybavení přívozu v Dolním Žlebu systémem AIS pro službu RIS v rámci projektu RIS COMEX. Je to bezpečnostní systém, který má zabránit kolizi přívozu v Dolním Žlebu, případně jakýchkoliv jeho prvků s případným přijíždějícím plavidlem. Pokud jde o činnost primátora, tak ze svých aktivit primátora města jsem se kromě běžných pracovních povinností v tom patřičném období zúčastnil krizových štábů s hejtmanem Ústeckého kraje. Dále jsem se zúčastnil jednání s inženýrem Smyčkem, ředitelem pobočkové sítě pošt v Děčíně o úpravách provozní doby poboček pošt v Děčíně. Dále jsem se zúčastnil několika jednání komory statutárních měst s ministryní pro místní rozvoj Klárou Dostálovou k návrhu stavebního zákona a řešení územních plánů. Jednal jsem s HC Děčín o smluvních vztazích roku 2021 a roku následujícího. Dále jsem jednal s inženýrem Vladimírem Voldřichem, zástupcem ředitele odboru územního plánování Ministerstva pro místní rozvoj, o řešení zásadního rozporu územního plánu Děčín týkajícího se plavebního stupně Děčín. K tomuto jsme se věnovali pochopitelně s určeným zastupitelem, panem magistrem Chmelíkem, s paní náměstkyní Lehkou a za úřad vykonávající přenesenou působnost v této oblasti paní inženýrkou Singolovou. Dále se tohoto jednání zúčastnil distančně rovněž pan náměstek Aster. Jednal jsem s ředitelem Děčínské nemocnice o možnosti zřízení očkovacího centra v Děčíně a o spolupráci mezi Ústeckým krajem a statutárním městem Děčín. Zúčastnil jsem se porady o projektech silniční infrastruktury z ředitelství silnic a dálnic ke koordinaci opravy nového mostu a výměny kanalizačního sběrače na Labském nábřeží. I tohoto jednání se zúčastnilo prakticky celé vedení města, včetně příslušných úředníků. Bude to akce, která život ve městě poznamená docela razantním způsobem. A to zejména proto, protože jsou víceméně v souběhu s touto akcí je naplánována další akce, a to je rozkopání Labského nábřeží z důvodu výměny kanalizačního sběrače. Jinými slovy, minimálně jeden pruh tam a druhý pruh zpátky na novém mostě budeme mít vyřazen z provozu při této stavbě a navíc nebudeme mít plnohodnotnou objízdnou trasu po mostě starém. Takže toto bude velmi náročné skoordinovat a je naplánována řada dalších jednání. Byl této porady přítomen i pan inženýr Smíšek jako vedoucí pracoviště ČVUT, která asi bude mít také nějaké úkoly v této oblasti, zejména v modelaci těch objízdných tras a případných problémových míst na nich. Takže tolik k tomu. Dále jsem se setkal s hejtmanem Ústeckého kraje, radním pro zdravotnictví, předsedou výboru Ústeckého kraje pro zdravotnictví, s ředitelem nemocnice Děčín a dalšími o možnostech zřízení očkovacího centra v Děčíně. Toto setkání následně pokračovalo individuálním setkáním mě a hejtmana inženýra Schillera právě o perspektivách nemocnice v Děčíně, o očkovacím centru, o spolupráci v rámci integrované dopravy v Ústeckém kraji a rovněž o podpoře kulturních projektů v Děčíně v tomto problémovém roce 2021. Dále se dnes uskutečnilo setkání se členy Rady Ústeckého kraje přímo v budově Českého vysokého učení technického pracoviště Děčín, který připadá v úvahu na zřízení očkovacího centra. I tohoto jednání se zúčastnil pan inženýr Smíšek.
a máme příslib, že v dohledné době dostaneme vyrozumění, zda toto centrum případně po úpravách bude vyhovovat pro zřízení kapacitního, dostatečně kapacitního očkovacího centra přímo ve městě Děčíně. Tohoto setkání pro informaci se zúčastnila i hlavní hygienička v Ústeckém kraji. Dále proběhlo jednání Komory statutárních měst, to proběhlo distančně a věnovalo se dotačním programům z vyšších rozpočtů k financování investičních akcí měst v novém programovacím období. Tohoto jednání se zúčastnilo kromě celkem 49 zástupců měst, statutárních měst a svazu měst a obcí, také dva náměstci ministryně pro místní rozvoj a bavili jsme se o skutečně dotačních prostředcích, ať už z Evropské unie, případně z projektu ITI a IPRM. Pro toto nelehké období další. Takže tolik k mým aktivitám. Dále se budu věnovat tedy v krátkosti aktivitám městské policie. Ta ve spolupráci s orgánem sociálně právní ochrany dětí provedla řadu kontrol zaměřených na dodržování aktuálních krizových opatření a na konzumaci alkoholu osob mladších 18 let. Podklady pro další řízení byly předány příslušným odborům magistrátu a hygienické stanici. Jeden z čekatelů na městské policii úspěšně absolvoval zkoušku odborné způsobilosti a rozšířil řady strážníků. Zkoušky byly z prosincového termínu kvůli krizovým opatřením posunuty až na únor a další dva čekatelé absolvují zkoušky podle plánu v průběhu následujícího měsíce. Dále městská policie jednala se zástupci dodavatele informačního systému o budoucích úpravách systému řízení hlídek a předávání dat do terénu. Nový systém začne městská policie testovat v průběhu měsíce února, nebo začala policie testovat v průběhu měsíce února a s plným nasazením se počítá zhruba od pololetí roku 2021, čili počínaje druhým pololetím, přesněji. Dám slovo teď paní náměstkyni inženýrce Lehké, aby nás seznámila se svými aktivitami a pak předávala slovo dál. Děkuji za slovo. Já jsem v tomto období mimo své běžné pracovní činnosti se účastnila zaprvé několika prezentací, tak jak je to obvyklé v této době, byly online, jednalo se témata mobilního rozhlasu, kde jsme zhlídli prezentaci v serveru mapujto.cz, zároveň k témuž tématu prezentaci O2KIS. Byla jsem na prezentaci metody EPC, prezentaci ke stavebnímu deníku. Dále jsem se účastnila pracovních schůzek vymezení prioritních projektů určených k úvěru. Účastnila jsem se schůzky s představitelem okresní hospodářské komory a jednali jsme o možnostech případné spolupráce. Byla jsem účastná pracovní schůzky k přípravě vnitřní směrnice, zadávání veřejných zakázek a připravuji úpravu jak směrnice pro příspěvkové organizace, tak i v rámci odborů. Byla jsem na jednání na Krajském úřadě Ústeckého kraje s panem kolegou náměstkem Poštou u náměstka Kulhánka, který má v gesci sociální věci. Tématem byly očkovací centra. Účastnila jsem se prvního jednání sociální komise. Zároveň jsem byla účastná na komunitních skupinách, které představují nyní své projekty, které chtějí nebo žádají o dotaci, o finanční podporu město. Účastnila jsem se jednání s Centrem sociálních služeb, jak již říkal pan primátor, byla jsem účastna videokonference k rozporu
plavebnímu stupni Děčín. Byla jsem na jednání s regionální manažerkou Ekokomu, kde jsme jednali o další spolupráci a případných dalších aktivitách v rámci odpadového hospodářství. Byla jsem účastná pracovní skupiny strategického plánu sociálního začleňování. Účastnila jsem se videokonference s advokátní kanceláří Helan Kroupa k tématům veřejných zakázek. Za svoji gesci bych na závěr jenom v rychlosti zhodnotila fungování stanu pro osoby bez přístřeší. Byl v provozu celkově 11 dní, respektive nocí, kdy se nám zde vyhledalo pomoc dohromady 45 osob. Náklady samozřejmě vyčíslujeme, budou zveřejněny. Děkuju a tímto předávám slovo panu náměstkovi Brčákovi. Děkuji. Já jsem samozřejmě mimo své běžné pracovní činnosti, tak jsem se účastnil také všelijakých porad, mimo jiný porad projektům. Potom jsem jednal s panem Lubomírem Parohou ohledně vlastně nějakého koncepce z hlediska ochrany i přírody a fungování města, účastné jednání s Mapuj to a mobilní rozhlas, potom jsem inicioval několik jednání na koordinaci staveb, účast na jednání s právníky města a ohledně společnosti Terma, na jednání metody EPC, potom na jednání s odborem rozvoje a to na téma vlastně Březin, chodníků v Březinách a domu se zvláštním režimem. Byl jsem na dopravní komisi Ústeckého kraje, potom na dohodovacích řízeních ohledně nájmu bytů. Pak jsem inicioval jednání s panem Horákem a SMS-kou na téma opravy chodníků. Potom jednání na téma Děčínská karta a další jednání bylo na základě řešení technické bezpečnosti staveb. Potom jsme se mám vlastně podnikám jednání pravidelnou pracovní skupinu na ekonomické vytápění. Byl jsem na jednání Ekokomu s regionální manažerkou, potom na poradě o projektech silniční infrastruktury ŘSD Chomutov, nějaký rozvoj dopravního podniku. A potom jsem samozřejmě se věnoval i řešení tady sněhové kalamity v Děčíně a zde opravdu já se chci občanům města omluvit, protože prostě nebyl jsem spokojený s údržbou, jak tady probíhala. Řešili jsme to aktuálně, snažili jsme se prostě, co nejvíc to šlo, i operativně uklízet, ale ta situace, prostě, která tady byla, vznikla díky tomu, že napadlo nejdřív málo, pak teda víc sněhu, tak neodpovídala tomu, jak by to město mělo vypadat. Takže za mě ta situace nebyla zvládnutá pořádně, beru to jako velkou výzvu na toto řešit. Opravdu hledáme řešení, jak se s tím vypořádat do příštích let, aby se to neopakovalo. A to tedy nejen co se týče aktualizace plánu zimní údržby, ale i hledáme systémové řešení, jak zlepšit kontrolu, tak, aby i občani mohli vidět, kde se uklízet mělo a zda se tam uklidilo. A tohleto určitě budeme do další zimy stihneme, aby jsme z toho vzali poučení a zlepšilo se to. Takže opravdu se za město omlouvám, protože nebyl jsem s tím spokojený, vysloveně jsem se aktivně zabýval tím, že jsem to město objel a fotil jsem koordinoval jsem to s odborem OKD, zda ta kontrola probíhá, ono by se mohlo zdát, že všechny ty parametry té kontroly za město fungují, jak mají, ale očividně ten požadavek, který to město momentálně má, tak neodpovídá skutečné potřebě. Takže děkuju a tímto předávám slovo panu náměstkovi Asterovi. Dobrý den.
Já bych taky se zmínil o některých záležitostech, které myslím by měly zaznít. Za prvé online sněm Hospodářské a sociální rady Ústeckého kraje. Otázka další strategie, restart toho programu, který by měl sloužit k revitalizaci našeho kraje, kde teda participujeme samozřejmě i my. Je to otázka ve dvou rovinách. Jednak tedy Evropská unie plánuje na tu revitalizaci, nebo respektive výstup z uhlí, protože my patříme do uhelného regionu, když se uhlí u nás netěží, poslat 42 miliard korun. No a samozřejmě tam je otázka prostě, kam ty peníze budou směřovány. Centrální vláda to nevidí příliš pozitivně, že by všechny tyhle ty peníze měly jít do třech krajů a nějakým způsobem tam tendence to rozmělnit do celé republiky, to je jedna rovina. Druhá rovina je potom, jak na tom budeme participovat my tady na Děčínsku, včetně města Děčína, protože zkrátka ten uhelný průmysl tady nemáme. Ano, je to vyloženě na tuhle tu záležitost směřovaný. Podle mého názoru prostě ty tvůrci tady té strategie se dopouští hrubé chyby v tom, že si vzali z Německa za vzor bohaté regiony, kde se těží uhlí na západě, který nemají problém s infrastrukturou, nemají problémy s rozbitýma chodníkama a čistě se to zaměřuje jenom na to, že tam prostě ty horníci nebudou mít práci plus ten průmysl, který to obsluhoval a že je potřeba je nějakým způsobem zaměstnat a koncentrovat na náhradní výrobu a náhradní aktivity. Dále jsem jednal s hejtmanem Ústeckého kraje. Byla to návaznost na to, že jsem měl jednání s minulým hejtmanem, kde jsem bohužel pro některé věci nenašel přímo pochopení. Musím říct, že tady je ta situace podstatně lepší v tom, že pan hejtman rozumí té situaci už i z pohledu toho, co jsem říkal k tomu předešlému. Takže si myslím, že tam jsme se dohodli na některých krocích společně ve vztahu k pomoci tomu, aby to rozdělování těch společenských peněz bylo spravedlivější, kde právě Ústecký kraj a potažmo tady jste slyšeli třeba v tom vystoupení pana předsedy finančního výboru Herice se to postižení skutečně tady je třeba i ve vztahu k městu Děčínu, kde prostě máme smůlu, což mohu tady prohlásit zodpovědně. Existují prostě státy, kde něco takového neplatí, prostě že má někdo smůlu, že má příliš velký katastr, protože existuje nějaké pravidlo na rozdělování a dokonce je to zakotveno v ústavě, takže něco takového není možné. Samozřejmě odpor proti tomu ve státě, protože chcete-li někomu něco přidat, musíte to někomu vzít a to je ten hlavní problém. Další témata, který tam jsme diskutovali, byla otázka přivaděče, to je zejména spolupráce s odborem životního prostředí na kraji, který je tím, který přijímá prostě tu EU, která se přepracovává na tento dopravní projekt, ale to byla otázka kozí dráhy, kde potom v závěru řeknu k tomu něco ještě. Samozřejmě je z Děčín a byla tam i diskutována záležitost, o které potom jednali pan primátor, to je nemocnice Děčín. A krajská zdravotní, to znamená plánované investice do nemocnice tak, aby odpovídala co nejlépe potřebám tady toho regionu. Spolupráce s UJEPem, kde by UJEP měl být více, jsme se shodli na tom, zapojen právě do řešení toho regionálního problému a rozdělování financí a dávání priorit. A shodli jsme se s panem hejtmanem, že by měla být více akcentována orientace v zahraničních stazích směrem přes západní hranici, protože máme Ústecký kraj nejdelší hranici a i nás se tady týkají prostě problémy ze sousedy v Sasku. Online jsem se zúčastnil konference k projednávání současného
současné předlohy stavebního zákona a zejména teda s akcentem na úlohu obcí při schvalování staveb. Dále koordinační porady o dopravních projektech ve vztahu k architektonickým pohledům. Následovala na to i potom účast na jednání architektonické komise. Myslím si, že tam dopravní komise musí úzce spolupracovat v tom koncipování těch a řešení těch dopravních problémů, které tady máme. Vyšlo z toho i podněty pro potom následující jednání s ředitelstvím silnic a dálnic. O tom se zmíním ještě. Dále jsem se zúčastnil porady na ministerstvu dopravy k připravovanému slyšení k jezu Děčín v Senátu, kde by měla být diskuze prostě k smysluplnosti toho projektu. Zúčastnil se toho také pan senátor Linhart, který to nějakým způsobem koučuje a organizuje v Senátu. Dále jsem jednal s vedoucím odboru dopravy krajského úřadu o problémech dopravy a dopravní obslužnosti, kde také jsem tam zmínil některé připomínky občanů, které se ke mně dostaly. A jednání samozřejmě i o některých dopravních projektech, které tady jsou prováděny v režii kraje. Myslím, že zrovna jeden projekt začíná na 13. Dneska jsem, nebo včera už myslím, bagrovali křižovatka Saská, Teplická, začíná tam přestavba té křižovatky, kde na to město i participuje i částečně finančně. Dále tady už bylo zmíněno to dohadovací řízení k územnímu plánu ohledně tedy jezu Děčín, kde jsem si dovolil i vystoupit s tím, že není možné, aby projekt jezu si vzal za rukojmí 50 tisíc občanů Děčína, protože to blokovalo doposavat, nebo blokuje zatím územní plán Děčína, schválení respektive nového územního plánu, což je podle mého názoru nesmírně důležité jak pro život občanů, tak i pro podnikatelskou veřejnost, protože ty změny přináší život a je potřeba, aby byly realizovány. Dále jsem se zúčastnil v Praze na Hospodářské komoře České republiky poradě k usnesení sněmu, který jsem tam tedy prosadil, ten se konal někdy v létě, ohledně právě prosazování preference do těch strukturálně postižených krajů, kam patříme teda i my a město Děčín. Dále jsem se zúčastnil na ministerstvu dopravy porady ředitelů odboru plavby a následně i strategie o dopravních projektech, včetně zase jezu Děčín. Tu komisi jsem tady zmínil, architektonickou a spolupráci s ní. No a následovala potom tedy porada s ŘSD Chomutov, kde jsme potom i probrali, kromě toho, co tady už uvedl pan primátor, jako důležitou záležitost tu koordinaci v těch záležitostech průjezdnosti města vzhledem tedy k opravám komunikací a na druhé straně opravám i kanalizace ve městě. A tam jsme potom probrali i některé připomínky, které pocházely od občanů. Já jenom možná informativně k těm hlavním projektům dopravním, pokud se týká toho takzvaného převaděče, tam je deadline leden 22, kdyby se měla vrátit ta korigovaná EIA. Geologický průzkum by měl být hotov v červnu 21. Pokud se týká folknářské spojky, tam v současné době by to mělo jít do takzvané centrální komise, to je ústřední orgán ministerstva dopravy, kde se ty důležité stavby odsouhlasují, takže tam by to v současné době mělo jít ke schválení. Doufujeme tedy pozitivnímu. Okružní kružovatka Lidl, zlepšení nebo vylepšení, tak jak navrhnulo ČVUT a zpracovali tedy projektanti ředitelství silnic a dálnic, tam by měla být teď na jaře
by měl být vybrán zhotovitel a realizace by měla už proběhnout teda v průběhu letošního roku. Okružní křižovatka Benešovská, tam se předpokládá, že se to dokončení dokumentace někdy v roce 2022-2023, soutěž o dodavatele a realizace v roce 2024. No a nově se tam projednaly ty záležitosti okružní křižovatky u Benziny, zase jsem tam předložil ten návrh, který zpracoval ČVUT a je příslib tedy, že se s tím budou zabývat, aby se odlehčil ten sjezd toho Nového mostu, když se zjíždíte na Staré Město, tam víte, že stojíme v frontě. Zároveň jsem je požádal, aby přehodnotili přechod u Kateřiny, protože to je silnice první třídy, my už jsme to kdysi chtěli, pak se tam zřídilo jenom místo pro přecházení, nicméně já tam sám chodím a zažil jsem tam zrovna s jednou občankou starší takový moment prostě, kdy jsme hledali šanci přejít na druhou stranu a je to tam skutečně honička prostě mezi autáky a já si myslím, že tam to opodstatnění prostě by bylo, takže nám slíbili prostě, že to prověří. Takže to zhruba z mé strany všechno, děkuju. Děkuji, předávám tedy slovo panu náměstkovi Poštovi. Pane magistře, prosím. Ano, tak já mimo své běžné pracovní činnosti jsem se účastnil porady k projektům, kde jsem inicioval zejména otázku té revitalizace společenského domu v Střelnici, kde se tady nacházíme, tedy výměny oken a akustiky, tak jak bylo v tom dnešním schváleném usnesení. Pak jsem měl setkání s panem inženýrem Bártou, ředitelem dopravního podniku, a panem Machalou, předsedou představenstva, ohledně zřízení skibusu na Sněžník v rámci podpory využití běžkařských stop, účast na jednání se zástupcem firmy Postbellum Paměť národa panem Uhrikem pro možnost dalších programů a workshopů pro školy, ale zejména od září kvůli současné situaci, pravidelnou online poradu ředitelů základních škol, na kterou jsem pozval tentokrát i ředitele středních škol a jejíž tématem byla otázka přijímacího řízení na střední školy a parametrů v rámci současných online výuky a distanční výuky v devátých ročnících. Organizoval jsem také sraz v rámci Mezinárodního hudebního festivalu a záměru k jeho pořádání v letošním roce mezi Českým svazem hudebníků a pořadateli z České Kamenice. Účastnil jsem se jednání s paní ředitelkou zámku paní Poskočilovou o dalších záměrech a aktuálním stavu. Potkal jsem se s panem Nesnídalem z firmy JAF ohledně dohody na možné spolupráci na připojení jak žáků v rámci online distanční výuky, tak připojení škol. Účastnil jsem se jednání o metodě EPC. Potkal jsem se starostou Jílového panem Kalvasem na dohodě na zajištění skivusu na Sněžník, protože právě Sněžník spadá pod Jílové. Účastnil jsem se a inicioval jednání s náměstkem hejtmana panem Kulhánkem ohledně otázky očkovacího centra v Děčíně na krajském úřadě v Ústí nad Labem. Účastnil jsem se porady ředitelů příspěvkových organizací neškolských, kde jsme se naopak bavili o tom, jak propojit a rozšířit nabídku například ve výuce právě od těchto organizací a poděkoval jim za to, co dělají nad rámec v rámci současné pandemie, jako například online přenosy, výpůjčky knih, rozvoz knih a tak dále. Účastnil jsem se jednání o děčínské kartě a o možnosti jejich nového pojetí a dalšího rozšíření. Účastnil jsem se jednání sportovní komise, kde jsem přivítal nové členy a hlavním tématem bylo zejména rozdělení dotací. Byl jsem na ČVUT podívat se s panem Smíškem na obhlídku
prostor pro zamýšlené očkovací centrum. Následně pak byl na setkání s panem primátorem a s panem ředitelem děčínské nemocnice Hanauerem a představoval právě a prezentoval tyto prostory a tento náš úmysl zřídit zde očkovací centrum. Účastnil jsem se jednání kulturní komise, která rovněž kromě přivítání nových členů měla na programu i návrh rozdělení dotací v rámci grantu, které vypsalo město. Účastnil jsem se jednání školské komise, kde jsem představoval jednotlivým členům motivační programy, které probíráme s řediteli ohledně online a distanční výuky a bavili jsme se o aktuální situaci způsobu této výuky v době pandemie. Účastnil jsem se jednání na strategickém plánu sociálního začleňování. Dnes dopoledne operativně svolal poradu ředitelů škol k aktuální situaci ohledně návratu, nenávratu do škol a vládních opatření, otázku testování a očkování pedagogů a to je vše. Děkuji panu náměstkovi. Tím jsme vyčerpali blok, který se týkal vedení města, rady a náměstků. Já k tomu ještě dám slovo paní náměstkyni inženýrce Lehké, aby přečetla odpovědi na dotazy zastupitelů a veřejnosti z minulého jednání. Dovolte mi, abych vás informovala a občany o výstupu na dotazy, náměty a úkoly, které zazněly na zasedání zastupitelstva města v lednu letošního roku. Současně sděluji, že členům zastupitelstva města byly odpovědi na dotazy odeslány e-mailem 1. února 2021 a paní Vackové 28. ledna 2021 také e-mailem. Inženýr Weiss požaduje sdělit, jaké byly náklady na ubytování na jednu osobu po požáru bytu v Boleticích nad Labem a kolik bylo celkem ubytováno osob. Odpověď. V souvislosti s požárem výškové budovy v Boleticích bylo poskytnuto nouzové ubytování pro 5 evakuovaných osob v ceně 500 Kč za noc, včetně DPH, celkem tedy 2500 Kč, včetně DPH. Inženýr Herites požaduje sdělení od rady města, zda jeho osoba má důvěru jako předseda finančního výboru zastupitelstva města. Odpověď. Finanční výbor je orgánem zastupitelstva města Děčín. Zastupitelstvo města volí a odvolává předsedu finančního výboru. Tato pravomoc nepřísluší radě města a z tohoto důvodu je irelevantní, aby se rada města vyjádřila k dotazu inženýra Heritese, zda má jako předseda finančního výboru důvěru rady města. Paní Vacková, občanka, požaduje sdělit, v jaké výši má příjmy za inzerci za rok tiskárna, která tiskne zpravodaj. Odpověď, cena za jedno vydání zpravodaje je 38 000 korun plus DPH. Částka zahrnuje grafický návrh, sazbu, pravopisnou kontrolu, tisk a distribuci. Roční náklady za zpravodaj tedy činí 1 057 540 korun. Zhotovitel je oprávněn periodiku vytisknout v rozsahu 6 stran reklamu svých komerčních zákazníků. Zisk ani příjem z inzerce nám není znám. Inzercí je dotována výrobní cena zpravodaje. Bez inzerce by se pohybovala výrobní cena přes 70 000 korun za měsíc. Cena vydání se od roku 2012 neměnila a jsou dodržovány podmínky z výběrového řízení. Na výrobu zpravodaje se bude letos připravovat výběrové řízení a v budoucnu by měl být vydán kombinace tisk a elektronické distribuce. To je všechno, děkuji. Děkuji. Pokračujeme v tomto bodu tedy zprávou pana tajemníka, takže já mu dávám slovo. Pane inženýr Zajíčku, prosím. Děkuji, pane primátore. Zdravím všechny dámy a pány zastupitele. Dobré odpoledne. Co se týká magistrátu, konkrétně odbor rozvoje. Na projekt opěrná zeď vpravo od schodiště u výstupní stanice výtahu na pastířskou stěnu byla 27. ledna podána žádost o dotaci do havarijního programu Ministerstva kultury České republiky. V rámci projektu rozvojová zóna Děčín východní nádraží byla představena studie využitelnosti území k poslednímu připomínkování. Probíhá realizace stavby revitalizace veřejného prostranství panelového sídliště Březiny římská 4, ta čtvrtá etapa. Zpracovává se projektová dokumentace rozšíření této etapy, včetně páté etapy.
Paralelně jsou zahájena jednání o možné výstavbě chodníku na silnici číslo Římská 2/262. Vše závisí na domluvě s Ústeckým krajem, který v těchto místech realizuje akci rekonstrukce silnice, to číslo Římská 2/262, Starý Šachov, Děčín. 31. ledna byla ukončena úspěšná realizace projektu zvýšení uplatnitelnosti osob SVL na trhu práce, který byl realizován společně se střediskem městských služeb Děčín. 15.2. byl podán dotační záměr do výzvy číslo 52 podpora vzniku infrastruktury pro zajištění dostupné nízkokapacitní pobytové formy sociálních služeb Římská 5, a to v rámci ITI Ústecko-Chomutovské aglomerace na projekt Dům pro krizové bydlení v ulici Benešovská. Termínu od 4.5. do 11.1. proběhla realizace projektu oprava střechy Tumské pohřební kaple sv. Jana Nepomuckého. Po ukončení akce bylo na Ministerstvo kultury zasláno závěrečné hodnocení. Projekt Škola pro všechny je fyzicky i administrativně ukončen. Byla odeslána závěrečná zpráva o realizaci projektu spolu se závěrečnou žádostí o platbu a tyto byly schváleny. Byly vyhlášeny veřejné zakázky malého rozsahu, mezi které patří rozšíření prostor prádelny v objektu Jindřichova 337 Děčín 9 Binov, most evidenční číslo DC 001 P, velké P, výměra mostního závěru nad pilířem číslo 3 Tyršova mostu, zpracování projektové dokumentace. Dále Děčín, základní škola Bezručová, bezbariérovost. Za další opěrná zeď pravo od schodiště u výstupní stanice výtahu na pastýřskou stěnu. Dále probíhá příjem nabídek k podlimití veřejné zakázce na stavební práce a dodávku mobiliáře domov se zvláštním režimem Křešice. Ke konci lhuty pro podání nabídek se blíží nadlimitní veřejné zakázky na údržbu veřejné zeleně, zakázek malého rozsahu, nakládání s odpady, sběrný dvůr, údržba komunikací. Odbor ekonomický zpracoval účetní závěrku za rok 2020 a zahájil práce na finančním vypořádání výsledku hospodaření za loňský rok. Odbor místního hospodářství. Proběhlo předání zrekonstruovaných prostor objektu Krásnostudentská 1525/30 Děčín 6 do užívání Centra sociálních služeb příspěvkové organizace. Byl schválen plán oprav a údržby objektů ve výpůjčkách příspěvkových organizací a byla vytvořena tabulka priorit zateplení objektů školských zařízení. Je dokončeno majetkoprávní vypořádání pozemku v katastrální území Podmokly mezi městem a ČES pro čtvrtou etapu rekonstrukce části Podmokel. Odbor provozní a organizační byl přepracován a zmodernizován komunitní portál a současně byl začleněn do webových stránek města. Odbor stavebního úřadu v období od 29. ledna do 25.2. se pokračovalo v pořizování rozpracovaných územních plánů a zpráv o uplatňování vydaných územních plánů obcí občas rozšířenou působností Děčín. Rozpracovanou územního plánu Děčín proběhlo dne 16.2. přípravné jednání k řešení rozporu dotčených orgánů k vymezení plavebního stupně Děčín, který řeší Ministerstvo pro místní rozvoj České republiky na žádost Úřadu územního plánování jako pořizovatele územního plánu. Odbor životního prostředí, konkrétně se jedná o útulek pro zvířata, převzal sponzorský dar od pana doktora veterinárního lékaře Zdenka Vepřeka z veterinární kliniky Mimoň ve formě medikovaných šamponů, léčiv, krmiva, hraček a antiparazitik v hodnotě celkem několika tisíc korun. Co se týká mé osoby, krom běžných pracovních záležitostí, jsem přebíral cenu, fyzicky teda přebíral cenu a diplom pro saturální město Děčín za soutěž Ambasador kvality, o tom jsme hovořili minule. Přebíral jsem na Krajském muzeu Libereckého kraje v Liberci, současně i s tímto přebíral čtvrtý umístěný v té soutěži, to byl Liberecký kraj. Dále jsem se zúčastnil distanční jednání s ředitelem odboru ministerstva vnitra panem inženýrem magistrem Davidem Slámou k problematice nastavení výkonového odměňování dalších agent přenesené působnosti. Konkrétně se jednalo přestupky o zkušebního a uzkušebního komisaře. To je všecko za magistra, tak za molosu a vracím zpátky slovo panu primátorovi. Děkuji. Děkuji i panu inženýru Zajíčkovi a já bych doplnil jenom dvě další věci.
Zaprvé jsem měl první den otevřených dveří 10. února a setkal jsem se se 4 objednanými občany, kteří buď přišli na mě přeložit část svých každodenních starostí nebo dlouhodobých starostí, anebo přišli s náměty, takže zápisy z tohoto dne nějakým způsobem zpracovávám a v nejbližší době je dám k nějakému řešení a pokusíme se nějakým způsobem nesklamat důvěru občanů, kteří přišli s nějakými svými starostmi nebo podněty. A druhá věc, upozorňuji, možná, že vám ušlo v tom bloku pozemků, že jsme dnes schválili dlouho řešený záměr záměny nebo směny pozemků mezi správou železnic a městem. Jestli jste si dobře všimli, tak to jsou pozemky, které navazují na Rogalo, to znamená, je to celá ta část pozemků města na Labském nábřeží pod zámkem. Tyto pozemky, protože dříve tam bylo přístaviště s železničním překladištěm, celou dobu, ačkoliv už tam žádné koleje nevedou, patří správě železnic. A teď se konečně podařilo po letech dotáhnout do konce to, že tyto pozemky budou patřit městu Děčín a správa železnic dostane pozemky jiné, které zase bezprostředně souvisí s majetkem železnice. Takže díky za to, že jsme tento materiál dneska schválili a tato nedílná součást Děčína je konečně v rukou Děčína. I když si zároveň dovolím poznámku, že nebyl ani v nejmenším dosud problém v užívání těchto pozemků městem, potažmo širší veřejností, i na akce, i na pořádání nejrůznějších dalších záležitostí. Takže tolik k tomu. A do diskuse k tomuto bodu je přihlášen pan magistr Chmelík. Prosím, pane magistře. Děkuji za slovo. Já bych si dovolil doplnit nebo lehce korigovat informaci, která zazněla ve zprávě pana náměstka Astra, totiž záležitost plavebního stupně Děčín. Nemyslím si, že záměr plavebního stupně a celá ta obrovská problematika kolem něj blokuje schválení územního plánu v tuto chvíli, že by to byl jaksi jediná věc, která nám snad brání schválit a vydat územní plán. Ta věc se řeší paní pořizovatelka územního plánu, paní Singolová z úřadu územního plánování v loňském roce řešila rozporná stanoviska mezi dotčenými orgány státní správy z rezortu dopravy a životního prostředí. Toto se jí v průběhu loňského roku nepodařilo. Oba rezorty se na svých stanoviscích trvají. Těho jednání se účastnil můj předchůdce, pan kolega Hraška, i tehdejší primátor Hrouda. Začátkem tohoto roku paní Singolová, protože se jí nepodařilo tento rozpor vyřešit, tak tu věc postoupila Ministerstvu pro místní rozvoj. A Ministerstvo pro místní rozvoj minulý týden svolalo vlastně první kolo dohadovacího jednání a mělo by se pokusit tento rozpor dvou rezortů státní správy vyřešit. Město Děčín je v tomto řízení v roli vlastně pozorovatele, dá se říct, nebo nejsme účastníky řízení a byli jsme i na to jednání, kterého se účastnil i pan primátor, i pan náměstek Astra a paní náměstkyně Lehká a paní Singolová, tak jsme vlastně byli přizváni na začátek a teď už se to řeší rezort Ministerstva pro místní rozvoj. Ale je to v rámci, důležité říct, že v územním plánu, v novém územním plánu není možné vlastně řešit problematiku plavebního stupně ve variantách a rozhoduje se o to, jestli v územním plánu bude vymezené území pro plavební stupeň.
Pokud ministerstvo pro místní rozvoj rozhodne, že v děčínském územním plánu má být toto území nadále vymezeno, ještě to neznamená, že se rozhoduje pro stavbu jezu. Jenom zůstává vlastně územní rezerva nebo území vymezené pro tuto budoucí stavbu, tak jak tomu bylo i v předchozím územním plánu. Takže tolik taková drobná korekce. Děkuji. Děkuji. V tom celém balíku těch různých připomínek k územnímu plánu samozřejmě je těch rozporů celá řada, ale tento rozpor je prakticky jediný, který nejsme schopni řešit my, proto byl právě požádán ten jako zprostředkovatel, respektive řešitel rozporu mezi dvěma státními orgány Ministerstvo pro místní rozvoj. Ty dvě strany sporu jsou Ministerstvo životního prostředí a Ministerstvo dopravy. K tomu ještě po tomto jednání přistupuje okrajově Ministerstvo zemědělství, které má na starosti pozemní vody. Takže tolik k tomu. Jinak prakticky všechny ty další rozpory samozřejmě žijou vlastním životem, budou vypořádávány tak, jak se jim věnuje usilovně úřad územního plánování a určený zastupitel. Takže já dám slovo ještě panu inženýru Asterovi na krátkou reakci. Já si nejsem vědomý, jestli jsem řekl něco jiného než pan magistr Chmelík. Je to skutečně tak prostě, že ten rozpor tady existoval a do jisté míry to znamenalo blokaci územního plánu města Děčína. A samozřejmě máte pravdu v tom, že jestliže zůstane ten jez územním plánu, tak to neznamená, že se musí stavět. A tak, jak já prostě vidím ten vývoj další prostě v oblasti přípravy té stavby jezu, tak to asi bude běh ještě na hodně dlouhou dobu, čili nevidět, proto tady prostě angažmá Ministerstva pro místní rozvoj, aby se to nějakým způsobem odblokovalo vůči městu Děčínu. Takhle to já chápu a já myslím, že v tom se v podstatě shodujeme. Pokud se týká konkrétní situace, jak to teď vypadá prostě v tom boji těch ministerstev, tak došlo tam pozitivnímu pohybu v tom, že aspoň tedy teď se zadává studie, jestli se ty takzvané bahnité náplavy dají prostě nějakým způsobem nahradit nebo ne, tak že už to nebude prostě tak, jak se to rýsovalo asi před půl rokem, že si každý prostě ten rezort půjde svojí cestou, tak snad teď to budou zadávat společně Ministerstvo zemědělství, Ministerstvo životního prostředí, Ministerstvo dopravy, údajně doba trvání prostě té studie by měla být jeden rok. To je moje poslední zpráva z těch jednání, co se na Ministerstvu dopravy. A jinak si myslím, že se shodujeme. Paní náměstkyně Lehká. Děkuji, já jsem si uvědomila, že bych chtěla ještě doplnit jednu informaci, protože jsem se konkrétně té akce nezúčastnila, probíhala zrovna Rada města, nicméně bylo konání první zasedání Komise pro urbanistiky a architektury a při té příležitosti bych chtěla moc poděkovat panu Hodboďovi a potažmo panu Mocovi a jeho týmu, že velmi operativně a rychle a výborně připravili bývalou obřadní síň tak, aby mohla fungovat jako multifunkční vlastně zasedací místnost, která je samozřejmě k dispozici pro jakákoliv další jednání nebo další příležitosti. Děkuji. Dalším přihlášeným je opět pan magistr Chmelík. Omlouvám se, pokoušel jsem se to vzít zpět, ale nějak se mi to nedaří, takže beru zpět to přihlášení. Děkuji. Z řad zastupitelů nemá nikdo další dotaz nebo požadavek na upřesnění. Já se ještě ujistím, zda někdo z veřejnosti, nikdo. Děkuji. Pojďme tedy prosím pěkně vzít na vědomí tuto zprávu o činnosti orgánů města. Hlasujme prosím. Děkuji, usnesení bylo přijato 23 hlasy.
Vážení přátelé, teďka by mělo následovat vlastně blok dotazů veřejnosti a diskuzních příspěvků veřejnosti, ale protože jsme řekli, že tento blok má pevný začátek na 16.30, tak otevírám diskusi zastupitelů jako další bod. Takže k jakémukoliv z projednaných, případně i dosud neotevřených podnětů, návrhů, připomínek, máte možnost vystoupit. Paní Žnirová-Weiss, Martine, prosím. Já se zase odkrytuju. Ještě jednou dobré odpoledne. Já bych měl takový dotaz a rád bych požádal dotaz a žádost asi zřejmě o pomoc radních, kteří mají na starosti sociální problematiku, zřejmě tedy paní Flaxovou nebo inženýrku Lehkou. Jde mi o očkování klientů a zaměstnanců v domově seniorů a vůbec všech zřejmě ostatních klientů, o které se stará Centrum sociálních služeb. Dnes jsem po telefonu mluvil s ředitelem panem Matlapatkou a dozvěděl jsem se, že doposud žádné očkování neproběhlo. Údajně již někdy 4. ledna probíhala komunikace s příslušným pracovníkem krajské zdravotní, je to snad nějaká hygienická sestra, která má mít na starosti koordinaci. Byly přislíbeny dodávky očkovacích látek, bohužel to snad ztroskotalo na nedohodě, řekněme, o tom, kdo provede aplikaci, včetně veškeré odpovědnosti za případné následky té aplikace. Takže byl údajně i přislíben jakýsi mobilní tým, ani ten nedorazil, takže aktuální stav vlastně ke dnešku 25. únoru je, že nikdo z klientů ani zaměstnanců proočkován nebyl. Jestli k tomu máte nějaké informace, budu moc rád, když se to dozvím, případně pokud dokáže v tom rada nebo vedení města nějak pomoci. Děkuji. Děkuji za tento aktuální dotaz. Já hned předám slovo paní náměstkyni, jenom možná pro vás, pro informaci a případně pro veřejnost, že sdělovací prostředky z krizového štábu kraje a jeho zpráv vyplynulo, že zatímco v pondělí bylo v celé republice naočkováno pouhých 1600 občanů, tak v úterý už to bylo 160 tisíc a je to nakonec vidět i na tom seznamu registrovaných seniorů tady ve městě, protože ten seznam se začíná konečně vyřizovat. Nemusím vám asi vysvětlovat, že denně jsem vyřizoval až desítky dotazů veřejnosti, jak to, že už jsou 5 týdnů zaregistrováni, buď jejich nejbližší, anebo přímo ti volající, a že dosud se vůbec nic neděje, že prostě nemají žádnou odezvu, nikdo se jim neozval a jestli se vůbec očkuje. Takže tolik k té situaci, věci se pohly. Dneska, jak jsem říkal, jsme tady měli zástupce krajské hygieny a uvažujeme nebo vlastně posuzujeme možnost zřízení kapacitnějšího očkovacího centra pro dny, kdy snad Krista Pána konečně bude té vakcíny dostatek a budeme se moci hromadně nechat chránit, nebo zejména chránit ty rizikové skupiny obyvatelstva, protože ty to potřebují nejvíce. Takže já předám slovo paní inženýrce Lehké, aby odpověděla přímo na ten dotaz položený panem zastupitelem. Děkuji, já se jenom chci ujistit, vy jste tu informaci ověřoval dnes. Ano. Tak to mě velmi mrzí, protože my jsme i právě z tohoto důvodu byli s panem náměstkem Poštou za panem Kulhánkem na kraji. Jedno z důvodů, co jsme napadali, nebo jedno z věcí byla právě nahodila
nahodila akce mobilního týmu, který jezdí napříč krajem a nemělo to úplně logiku, jakým klíčem vlastně postupují. A na základě toho, nejenom na základě našeho podnětu, samozřejmě začaly se ozývat i z ostatních měst, jsem dostala harmonogram, kde bylo napsáno, že 16. února přijede očkovat právě dům pro seniory na Kamenické, včetně dalších služeb. Jedinou výjimkou bylo DOZP Boletice, a to z toho důvodu, že momentálně tam za prvý bylo podezření na nakažení covidem, takže jsme nechtěli další klienty vystavovat nějakému většímu riziku a zároveň dochází ke stěhování vlastně klientů z Boletic do Krásnostudenecké z důvodu rekonstrukce toho objektu. Já jsem, přiznám se, dále jsem nezjišťovala, zda skutečně bylo proočkováno, brala jsem to jako jistou věc. I jsem zhruba den nebo dva před tímto termínem mluvila s paní Plickovou a v podstatě jsme se tam, je potvrdila totéž. Takže samozřejmě, pokud není proočkováno, já to hned zjistím a budu činit patřičné kroky. Děkuju. Moc děkuji, jenom doplním, že skutečně dnes jsem hovořil s panem ředitelem a děkuji ještě jednou. Děkuji. Další dotaz, připomínku, pan Žiny Raška. Děkuji za slovo. Já chápu, že tady na tohle téma něco suplujeme jako orgán místní samosprávy. Rozumím, že těch očkovacích látek je málo. Nerozumím samozřejmě tomu, jak je to přidělovaný, ale to není téma toho, proč jsem se přihlásil do diskuze. Jenom konstatování, a pokud sledujete ty statistická čísla, tak proočkovanost obyvatel Ústeckého kraje je nejnižší v celé České republice. Ale to je konstatování. Já jsem chtěl dvě věci k tomuto bodu. My jsme tady posledně přijali usnesení ve věci výzvy a apelu na rozvojové investice do naší děčínské nemocnice. Jiří, ty si tady vystupoval a informoval si o svém setkání s panem hejtmanem, ale k tomu ve tvém vystoupení nepadlo ani slovo. Naopak padlo na tohle téma vyjádření pana náměstka Astera. Mohu se tedy konkrétně zeptat, jestli i ty jsi měl možnost hovořit s panem hejtmanem o tom, jaký je postoj v dané věci jediného akcionáře akciové společnosti Krajská zdravotní. To je můj první dotaz. A druhý dotaz, který mám, ten souvisí s revitalizací podmokel etapa C. My jsme minulý zastupitelstvo vzali na vědomí, že rada přijala rozhodnutí odstoupit od smlouvy jednostranně. Zároveň tady tuším kolega Brčák řekl, že druhý den po zastupitelstvu město přebírá prostřednictvím odborníků staveniště. A chtěl jsem se zeptat, jaký je aktuální stav té věci, jestli je nějaká reakce ze strany zhotovitele, nebo jestli umíme odhadnout, kam se ta situace bude ubírat dál. Jaké budou nejbližší kroky ve vztahu k tomu dokončit dílo jako celek, zkolaudovat, převzít a tak dále. A tak dále. Samozřejmě, pokud jsou to věci na mikrofon na veřejném zasedání, umím si představit, že některé věci se nemohou říkat nebo nechtějí říkat a možná, že to je i netaktické na veřejném zasedání zastupitelstva. K prvnímu dotazu, to znamená perspektiva realizace dostavby nemocnice v Děčíně, tak samozřejmě usnesení bylo odesláno na hejtmanství a na základě toho já jsem se sešel s panem inženýrem Schillerem, hejtmanem Ústeckého kraje, a probírali jsme tam ty čtyři oblasti, jak jsem o nich informoval. Prvním tématem byla právě perspektiva té děčínské nemocnice. Tam byli jsme ujištěni o tom, že nikdo neřekl, že prostě děčínská nemocnice se revitalizovat nebude, že ten projekt je připraven, že teď se zkoumá, do jaké míry je připraven, do jaké míry je dělitelný, případně do jaké míry je etapizovatelný.
a že v tomto směru budeme samozřejmě informováni. Já bych tady chtěl zdůraznit, že skutečně je to věc, která je velmi citlivá pro občany, ale zároveň berme prosím na vědomí, že my nejsme ani investorem, ani vlastně ti, kdo budou rozhodovat o tom, kolik a v jaké době se sem nalije peněz. Budeme samozřejmě dál účastníky toho jednání. Máme tam zastupitele v řadách zastupitelů Ústeckého kraje. Máme kontakty na vedení a chci věřit tomu, že pokud to bude jen trošku možné a bude to v intencích možností Ústeckého kraje, potažmo krajské zdravotní, takže ta děčínská nemocnice opomenuta nebude a tomu chci zatím věřit. Budeme to dál sledovat. Takže to je první věc. A na ten druhý dotaz, to bylo Štrabak. Štrabak, tak jak jsme řekli, nám předal staveniště, nikoli stavbu, ale staveniště nám předal zpátky, je v nějakém stavu, pan inženýr Berčák určitě řekne detaily a v podstatě je teď domluveno distanční jednání s tímto bývalým dodavatelem. Je nutné si uvědomit, že tím, že byl vypovězen smluvní vztah, tak vlastně teď žádný není. Takže my, pokud jsi se ptal na to, jak je stav na stavbě nebo na staveništi, tak je takový, jako byl po tom předání, to znamená, teď je staveniště zachumelené a nikdo na něm nic nedělá, ale chceme být připraveni na všechny alternativy. Čili v příštím týdnu se uskuteční jednání, nechceme tady odkrývat úplně karty, počkáme na to, s čím přijde ten bývalý zhotovitel, někdejší zhotovitel, nebo ta druhá smluvní strana, a my jsme samozřejmě připraveni, bez ohledu na to, zda vůbec přijde, s tou akcí hnout a o tom vám dáme následně informaci bezprostředně poté, co ta schůzka nějakým způsobem proběhne nebo neproběhne. Jo, tolik k tomu a jinak panu Brčákovi předávám slovo. On to tady pan primátor v podstatě řekl, já jenom vám ještě odpovím, my jsme dostali teďko předevčírem od nich vyjádření, který je včetně všech dokumentů asi na 400 stran, takže ho momentálně studujeme a nejsem schopný vám teď nic v podstatě konkrétního tady říct. I s ohledem na to, co vy jste říkal, musíme to nejdřív probrat s právníky a pak zaujmout k tomu nějaké stanovisko. Děkuju. Chci tady říci, že my v každém případě, vzhledem k tomu, jak je to složitá právní záležitost, tak všechny ty kroky musíme koordinovat přes tu právní službu a neradi bychom se dostali do nějakých právních bitev, proto tady jako okolo toho nedáváme nějaké podstatné informace, ale pokud budeme potřebovat samozřejmě nějakou součinnost od zastupitelstva nebo podporu, tak si o ní nepochybně řekneme. Děkuju. Nevidím nikoho dalšího přihlášeného do diskuse, ani z řad občanů nikdo nepřibyl zatím, takže mi dovolte, abych vyhlásil 15-minutovou přestávku a prosím pěkně, sejdeme se tady v těch 16.30, na kdy jsme pozvali veřejnost a pakliže tady veřejnost nebude, nebo nebude tady někdo, kdo má potřebu z řad veřejnosti k jakémukoliv tématu diskutovat, tak následně oficiálně ukončím tuto schůzi zastupitelstva. Děkuji a vyhlašuji tedy 15-minutovou přestávku. A já požádám náš úřední servis, úřednický servis, zda je někdo přihlášen z řad občanské veřejnosti do diskuse nad dnešním programem, případně na volné téma.
Dám slovo paní náměstkyni Lehké, která tyhle ty věci sleduje. Děkuji za slovo. Pokud mám informace správné, tak z řad občanů není nikdo přihlášen. Nicméně já bych ještě ráda podala informaci k věci, na kterou se ptal pan inženýr Weiss. Zjišťovala jsem, paní ředitelka Centra sociálních služeb mi potvrdila, že skutečně k tomu očkování nedošlo, nemají bližší informace a samozřejmě to budeme dál řešit. Původní výmluvou bylo, že není dostatek vakcín, nicméně nechápu, proč teda krajský úřad nám posílal harmonogram té trasy, toho mobilního týmu, kdy skutečně 16. února mělo být proočkován Děčín a 17. února zbytek ORP, zejména Rumbursko. Vtipné zároveň je, že jsme dohledali tabulku krizového štábu, kde je zapsáno, že Děčín už je proočkovaný, tudíž pro ten kraj figurujeme, jakože mají splněno. Takže to samozřejmě budu sledovat a podám vám další informace. Děkuji. Děkuji. Pokud ani z vašich řad není žádná nehynoucí touha vystoupit ještě dnes, v tomto zvláštním datu 25. únor vítězný, jak se říkávalo, tak mi dovolte, abych, jelikož jsme vyčerpali veškerý program dnešního jednání zastupitelstva, tak abych toto zastupitelstvo oficiálně ukončil, poděkoval vám za vaši aktivitu, za korektnost a za věcnost dnešního jednání. Končím tímto, mějte se dobře a držte se zdravotně. Naschledanou.